Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Mám pro vás všechny dobrou zprávu. Pan VK i Vítek z Tapin Rádia se připojili do studia Helen a proto mohou začít hovory u Klábosnice. Hezký večer, vítám pana VK i Vítka. Ahoj. Ahoj Helenko, zdravím tě, zdravím všechny posluchače naše, kteří na nás netrpělivě čekají. My se fakt omlouváme, dneska brutálně nestíháme, pojedeme přes celou až do 9, potom bude samozřejmě slíbená interakce, jako vždycky, takže nebudeme to protahovat. Zdravím všechny při pátečním večeru a ahoj VK. Ahoj Vítku, ahoj Helenko, já vás zdravím. Jedeme hned z jedné vody na čisto, takže já zdravím všechny naše posluchače a hned se pustíme do prvního tématu. Policie odvlekla za ruce a za nohy invalidního důchodce od petičního stánku, protože neměl roušku. Počátek teroru předznamenává nový zmocňovací zákon, kterým se má na území České republiky zřídit novodobý zmocňovací úřad, jako v Německu ve 30. letech. Centrální úřad státní hygienické služby bude moci úkolovat policii a ozbrojené složky proti občanům České republiky, bude moci omezovat lidi na svobodách, bude je moci zadržovat, sledovat, špehovat, očkovat, izolovat a bude mít právo zavřít české školy jako nacisté v roce 1939. Navíc na Slovensku vypukl další skandál. Krabicové mléko bez laktózy od slovenské firmy je pozitivně testované na COVID-19 pomocí antigenového stěrového testu z lékárny. Kvůli těmto šmejdovským testům přitom zavřel slovenský premiér do karantény všechny Slováky, kteří se nechtěli nechat dobrovolně otestovat. A více jak 3 miliony Slováků s údajně negativními testy potom měli pocit, že jsou zdraví a v pohodě. Dlouhodobé nošení roušek může v lidském těle zaznamenat takto. Dlouhodobé nošení roušek maže tak v lidském těle záznamy v imunitním registru a vzniká syndrom ztráty kolektivní imunity. Možná i vědomí, ale to vznikalo i před covidem. Těmito antigenními testy stěry chtějí testovat stádo i v Česku, v České republice, těsně před Vánocemi a teď dokonce zdarma můžou se nechat otestovat i učitelé. Do 18. prosince už těmito testy obtěžují opakovaně i české seniory v domovech. Dnes také prošel nákup vakcín, hlasovalo se o něm ve sněmovně za tuším 1,7 miliardy korun. Jak je to s tím VK zmocňovacím zákonem, co se vlastně změnilo od současného stavu? Protože to je přesně to, na co upozorňujeme. Oni chtějí normalizovat ty různé vlny tak, abychom si na to zvykli a aby se to stalo běžnou součástí našich životů. V podstatě totalitářský koncept vyvolání krize a nabídnutí řešení. Otrávíme studnu, nabídneme protilátky a vodu vyčistíme za drahé peníze. Čili co se změní s tím zmocňovacím zákonem? Tak ten zmocňovací zákon především je o tom, že za normální situace musí poslanecká sněmovna schvalovat takzvaný nouzový stav, který je omezený na 30 dnů, může se teda potom jako prodloužit, ale vláda zkrátka má svázané ruce poslaneckou sněmovnou. Tohleto, ten pokus, ten návrh prosazení, už druhý pokus mimochodem Babišovy vlády před měsícem a půl, to byl návrh ten samý, ten jistý, ten úplně stejný. Je to návrh Jana Hamáčka, že jo, zvnitra, takzvaný zákon o, oni tomu říkají, o stavu nebezpečí. Tak nějak se to prostě jako stav nebezpečí, na místo stav nouze stav nebezpečí, ale nemusí ho vyhlašovat poslanecká sněmovna, může jednostranně prostě vláda. To neprošlo. No, teď to zkusili znova, tentokrát přes ministerstvo zdravotnictví a přes hygienické zprávy. To znamená, že by vznikl super úřad, který by se jmenoval Centrální úřad hygienické státní zprávy. Takový divný název, oni to vymýšleli tenkrát někde, já nevím, prostě takový zvláštní divný název, malý moment, já se na to podívám. Strašně zásadní tohleto. Vítku, to byl jaký den? Článek. Jaký článek přesně myslíš? Já teď nerozumím. No, já každý den jeden článek, já už se s ním prostě přehled prostě o čase, o prostoru. Já vím, ale jaký článek myslíš přímo?
No přesně tady, o to, no, jak jsem místopředseda vlády. Jo, ten tašen, tak to nevím, ne, jo, bylo tenhle týden, ale nevím. No prostě já potřebuji prostě si najet prostě. Tak to ti neřeknu přesně. Z toho zatraceného úřadu, prostě, který oni vymysleli, protože je okopírovaný ze Švédska. Přesně takhle se jmenuje švédský úřad. Jasně. V překladu, ale centrální úřad státní hygienické služby. Tohle to je nastavený tak, že oni mají nastavenou svoji vlastní agendu. To znamená, oni to právo, to zmocňovací právo, si chtějí vzít do svého vlastního rozhodovacího procesu, znamená vláda. Aby se nemuseli obracet na poslaneckou sněmovnu, takže oni zřídí nový centrální úřad. To znamená centrální úřad státní hygienické služby. Oni tohle v podstatě si vezmou jakoby pod sebe a už to nebude vláda. Bude to úředník, který bude rozhodovat o tom, jestli se udělá karanténa tady v tom okrese. Nebo tady v tom regionu, nebo v tomto městě, nebo v tomhle zařízení, v tomhle podniku, v tomhle závodě, tady v tom nákupním centru, protože jsme zjistili, že nám tam vyletěly testy nahoru. To znamená, rozhodoval by úředník. Nikdo jiný by na to neměl vliv. No, ozval se obrovský křik, samozřejmě i poslanci, že to je něco neuvěřitelného, samozřejmě to zmocňovací zákon zcela jednoznačně, znamená takový úřad by dostal kontrolu nad ozbrojenými složkami České republiky. Protože by ze svého zmocnění by mohl úkolovat policii i armádu, která by potom dohlížela na karanténní a omezovací opatření ve společnosti. To znamená, jednalo by se skutečně o zmocňovací zákon. Ono to zatím neprošlo, ozýval se velký křik. Andrej Babiš skočil na brzdu, protože to je vždycky úplně, jako ono už je to dokonce průhledné, ono už mu to ani neprochází. Jo. On prostě to funguje tak, že on vždycky někoho pověří, aby vypustil kontrolní zkušební balónek za něho, jo, místo Babiše. To znamená, pověří Faltýnka, pověří někoho, já nevím, v ČSSD a tak dále, pověří. Ten dotyčný s ním přijde, vypustí pokusný balon, začne stoupat, všichni do něho začnou střílet, protože je to nepřijatelné, spustí se obrovský hřev, skandál neuvěřitelný, všichni začnou bušit do autora toho balónu, ten, který ho vypustil, a Andrej Babiš zjistí, ono to neprošlo, tak já od toho jdu pryč, ne, já to kritizuju, nechci to, nebudeme to dělat a tak dále, jo. No, proč? No, protože on ví, že kdyby to dělal svým jménem, tak hnutí ANO bude okamžitě na nějakých 5-6% volebních preferencí. Jenže tomu se nelze divit. On je manažer. On není tupej. Je manažer. Jenže, že na to přistupují jeho partneři, jeho koaliční partneři, že na to přistupují jeho podřízení, jednotliví činovníci na různých ministerstvech, to je neuvěřitelné. Buď ti lidé jsou úplně hloupí, tupí, nevědí prostě, která bije, což zase, když mluvíme o marionetách, případně o diletantech, že, protože kádry nejsou, tak to by nikoho nepřekvapilo. To znamená, to je jedna možnost, jsou úplně mimo, a nebo vědí, co se děje, ale dostanou třeba zaplaceno, dostanou waiver, dostanou prebendu, dostanou všimné, tady, tamhle, něco jim z toho takzvaně kápne. Jedna možnost, druhá možnost. To jiná ani neexistuje, konec konců. Takže když se podíváte, jak třeba dopadlo dnes to hlasování před chvíli, tak v poslanecké sněmovně, no tak to víte, jak to dopadlo, ne? Tam paní Karla Maříková vlastně dala ten pozměňovací návrh, aby se hlasovalo o tom, že vlastně různá vlastně ta karanténní opatření, aby neměla vliv na lidi, kteří se odmítnou toho dobrovolného testování a případně v budoucnu i očkování zúčastnit, aby to nemělo na ně negativní vliv. Aby to bylo tedy dáno zákonem, že ten, kdo se nenechá testovat, nebo ten, kdo se nenechá později očkovat, že nebude nést, že nebude umenčen na svých právech v něčem, a to je úplně jedno na čem. To znamená, nebude umenčen, nebude se na něj dívat jako na člověka druhé kategorie.
Neprošlo to rozdílem jednoho jediného hlasu. Je to hlasování číslo 113. Dnešního hlasování je to 72. schůze, 113. hlasování 4. prosince 2020, čas 12.12. Vládní nařízení o distribuci očkování proti onemocnění COVID-19 na psp.cz, teda no, česky, psp.cz, si to můžete najít. Tam to máte, tam vám létají okolo toho ty motýle, takže tam vidíte, že to neprošlo o jeden hlas. No, že o nezařazení hlasovali všichni pro návrh STAN, a to je překvapení, ze STANu 2 pro návrh, paní Krutáková, pan Pávek, KDU 2 pro návrh, Jan Čižinský, pan Kaňkovský, KSČM, všichni, ti, kteří byli přítomní, tak všichni pro návrh. ČSSD se kompletně zdržela. Zase vykutálená lihová ČSSD zdržela. No tak samozřejmě. SPD jednotně pro. Piráti také pro návrh. ODSka také pro návrh. No to je překvapení. No ale zdrželi se, že tady hnutí ano. No, to jasný. No neprošlo. No. No, o jeden hlas, že? Dole. Je potřeba 48 hlasů a pro ANO bylo 47, takže o jeden hlas, takže ta informace, která nám přišla do redakce, o jeden hlas to neprošlo, takže to je ono. No, to je ono, 113. hlasování. Takže se na to podívejte, tak jinými slovy, ten návrh byl o tom, nebo ten pozměňovák byl o tom, prostě, aby ti lidé, kteří se nenechají dobrovolně očkovat, aby neměli následky. Blatný to zablokoval. Dal v rozpravě, to se potom klikněte na rozpravu, dal nesouhlasné stanovisko s tím návrhem. To znamená, že máte nacisty u vlády. Nacisty, nácky. To znamená, chtějí do vás bodat jehly, povinně očkovat pod rouškou dobrovolnosti, okopírované naprosto jednoznačně od pana Matoviče ze Slovenska. Je to úplně ten stejný systém, stejně nastavený to bude. To znamená, od toho 20. prosince to bude to testování, potom přijdou pravděpodobně březen ta první kola těch očkování, která budou víceméně dobrovolně povinná pro státní zaměstnance, pro armádu, pro policii a pro všechny státní zaměstnance. To je ta první vlna a budou tam samozřejmě ti důchodci v těch domovech důchodců, který musíte okamžitě stáhnout domů. Pokud máte svoje rodiče v domovech důchodců, ať už z jakýchkoliv důvodů, které vůbec tady nebudeme nějak řešit, protože to jedině, že jsou osamocení. Ano, pokud jsou osamocení, tak to asi má důvod, ale pokud mají příbuzné a příbuzní jako třeba nestarají o své rodiče, to nebudeme tady vůbec komentovat, to bychom se museli být nějak v jiných vulgárních intencích, ale bude třeba stáhnout, protože jinak oni je budou nutit do očkování. Dostali jsme do redakce z několika domovů důchodců od whistleblowerů, od dvou sestřiček, no, zdravotních sestřiček ze dvou domovů důchodců do redakce, nezávisle na sobě, ze dvou krajů. Nám napsali, že v podstatě je to nastavené tak, že kdo z klientů, oni je nazývají klienti, jo? Kdo z klientů, tedy z těch důchodců, se odmítne očkovat, tak mu bude navrženo, aby se vystěhoval, aby ukončil, protože bude šířit, potenciálně by představoval jako hrozbu. Přišlo to od ředitele v obou případech, od zřizovatele, tedy tak, od zřizovatele domova důchodců. Takže to je nacismus, to je naprosto jednoznačné. Rozumíte, takže podle toho, jaký máte vztah k rodičům, tak je buď zachráníte, nebo je necháte očkovat nevyzkoušenýma, neotestovanýma, narychlo upečenýma vakcínama, které jsou vyrobené z opic, z myší, z krys laboratorních. To jsou ty nosiče, to jsou ty látky, které se používají jako nosiče pro tu aktivní látku. No a jaký je z toho výsledek? No, že v poslanecké sněmovně už teď dopředu pečou, že ten, kdo nebude očkovaný na jaře, tak nebude mít ta stejná práva, jako bude mít ten očkovaný. To je přesně to, co si
potom můžete přečíst v tom posledním článku na Aeronetu. Teď zpátku se podívejte, slovenská televize přinesla reportáž ze Švédska, kde začalo komerčně se rozjíždět implantování podkožních radiových NFC čipů. Pro placení, pro otevírání dveří, pro odemykání dveří, jako paměťový storage, to znamená, kde budete mít zdravotní dokumentaci, to znamená, přijdete do nemocnice, přiložíte ruku k čtečce, tam je kompletní vaše anamnéza, všechno prostě pod kůží, budete platit v obchodech, budete otevírat dveře čipem. Když ten čip bude obsahovat údaj, že jste očkovaný nebo že jste testovaný, dveře se otevřou. Když nebudete mít čip vůbec, anebo když v čipu bude informace, že nejste očkovaní ani testovaní, dveře se neotevřou. Nevstoupíte do obchodu, nenakoupíte si. Proč? Ne, že by vás někdo tam zadržoval, protože se ty dveře neotevřou. Maximálně to budete moci dělat tak, že budete vždycky čekat, jak někdo jde dovnitř, kdo je otestovaný a vy za ním proklouznete. Jenže, chápete, oni tam budou mít ty bezpečnostní rámy, kterýma budete procházet a budou verifikovat ve vašich prstech pod kůží ty čipy. To znamená, jakmile on to přečte, ten rám je napojený na internet samozřejmě přes systém, přečte čip a zjistí, že nemáte očkování, rám začne řvát, jako kdybyste nesl zbraň. Okamžitě se spustí alarm, začne to troubit, pískat. Okamžitě. Hned přiběhne ochranka, povalí vás na zem a vy nejste očkovaný, vy jste nás chtěl tady všechny nakazit. To samé, když člověk nebude mít vůbec žádný čip. To znamená, tam je senzor, fotosenzor a ten vlastně, když se protne, tak znamená, že prochází osoba. Jo? Nesleduje se ještě váš čip, ale jenom vaše fyzická osoba, znamená noha či ruka protne vlastně fotobuňku a znamená, že tam prochází člověk. V tom okamžiku se zapne NFC detektor, skener a začne zjišťovat, jestli osoba, která zrovna prochází, jestli má na sobě čip. Pokud ano, čip přečte, vyhodnotí údaje. Pokud ne, spustí se alarm. Do obchodu vstoupila osoba bezpečnostním rámem, u které nebyl nalezený čip. To znamená hned poplach. Takže ve Švédsku už to je. A já jsem z toho udělal článek kvůli tomu, protože ta reportáž slovenské televize je důležitá. Měli byste se na ní podívat. To znamená, tam jsou přímo uvedené už v praxi uváděné příklady. To znamená, můžete vlastně tím aktivovat přístup k tiskárně ve firmě. Zaplatit za počet okopírovaných stránek, jo, v Kinkosu. Nebo nevím, jestli tam máte Kinkos v České republice, nebo vlastně asi jenom v Americe, já nevím. Ale no prostě firma, kam chodí lidi si kopírovat věci. Jo, na kopírkách. Nevím, jak se to jmenuje v Česku. A tak zaplatíte, jo, přiložením ruky přiložíte. No a bez toho vám to neokopíruje ty papíry. Neokopíruje, nevytiskne, nic. To znamená, takhle je to nastavené. Ale stejně tak při přístupu vlastně do škol, to znamená, tohle to bude dětem vpichované vlastně pod kůži mezi ten prst, ten palec a ten ukazovák vlastně do té mezery v kůži, tam oni to zavedou. No a děti tam budou mít uložené, co tam budou mít uloženého? No, budou tam mít svoje očkování od narození až do doby, když jsou v té škole, že jo? Na začátku roku učitelka bude skenovat, že jo, dětem ruce, to znamená, aby škola měla informace, jestli jsou očkované od rodičů na COVID-19 a COVID-21, který teď bude od ledna, od února, už nová verze COVIDu, možná víte, COVID-21 našli, že ve Spojených státech. Takže to jsou prostě věci, které oni prostě takhle budou mít nastavené a budou je mít vlastně jakoby centralizovaně řízené.
bude to sledované, budou to takzvané automatické bonzovací systémy ve škole, znamená okamžitě, jak dítěti vyprší, expiruje lhůta jeho očkování, která trvá 12 měsíců, přesně 365 dní, okamžitě týden předtím začnou chodit SMSky rodičům, očkujte své dítě, okamžitě, rychle, za 10 dnů končí vakcína, vaše dítě nebude moc do školy. Takhle je to nastavené. No samozřejmě, že s tímhle tím počítají na Slovensku. Však Matovič určitě ten z toho ani nespí. Ale tohleto je přece hlavní, to je ten hlavní účel těch podkožních implantátů je hlavně vlastně v tom, aby ten člověk byl úplně sledovaný a omezený na svém pohybu, na svém fungování. To, co říkal Elon Musk, že ty podkožní čipy budou použity už v blízké době vlastně pro startování všech elektrických automobilů Tesla. To znamená, že jenom přiložíte ruku k té palubní desce a ten automobil jako nastartuje, už to bude bezdotykové, znamená všechno takhle jako automaticky. Ale co je důležité, že tam budete mít vlastně přítomné i pokuty. To znamená, že policista vám dá pokutu, on vám naskenuje tu ruku a je tam informace v podstatě o vašich pokutách. To samé pro potřeby pojišťoven, zdravotních pojišťoven, ale i pojišťoven třeba, já nevím, poškození majetku, autopojištění a tak dále. To znamená, že bez toho budete mít třeba vyšší prémium, nebo vyšší prostě poplatky prostě za auto, když to prostě budete mít jenom na papíru, anebo když to budete mít prostě pod prstem v nějakém čipu. To samé zaměstnanecké odbory. To znamená, že jo, firma nařídí, že lidi musí chodit jenom s čipem do práce, no a odbory se toho chytnou a budou mít odborářské čipy. To znamená, bude to benefit. Kdo má čip nastřelený, tak víte, co udělá zaměstnavatel a odbory ve spolupráci s odborama. Kdo má nastřelený čip, bude mít nárok na 13. a 14. plat. Dámy a pánové. No, ano, samozřejmě, však Volkswagen, tam už se o tom mluví, ve Volkswagenu. No, to znamená, ale pozor, ne teda s nastřeleným čipem, ale oni to mají s těma covidovými testama. Jo, to je něco jiného, tohleto. Ale to je jenom otázka času. To je jenom otázka času, kdy to bude převedené i na ty čipy. To znamená, budeš mít ten čip nastřelený, budeš mít 13. 14. plat, budeš mít bonusy každý čtvrt rok, to znamená, oni to mají vždycky 4x do roka, každý 3 měsíce v těch automobilkách, to znamená, na tady to bude mít nárok, bude mít příplatky nebo slevy, já nevím, ve firemním podniku, tohleto třeba na jídlo, na stravu bude mít. A kdo nebude mít ten čip, no tak tyhle ty benefity zkrátka mít nebude. A kolik lidí myslíte, že si to nechá ujít? Ten 13. 14. plát a ty bonusy. Všichni budou stát, já vám garantuju, všichni budou stát v tu frontu na to očipování. Úplně všichni. I ti, kteří se mysleli, že by nestáli, budou stát, protože manželka řekne, opovaž se ten čip si nenechat dát, že bys nepřines domů ten 13. 14. plat. O tom jsme hovořili už nedávno, že prostě v těch rodinách tam to není nastavené národně, pronárodně, ve všech instancích a variacích. Prostě tam je třeba ten národně ukotvený člověk jenom jeden, zbytek rodiny prostě jede tvrdý mainstream, tvrdou liberálku, jak já říkám, tam prostě není žádná šance a ten člověk vlastně nemá kontrolu už ani nad vlastní rodinou. No to je potom problém, potom měnit společnost. Mnoho lidí si říká, že změníme společnost a potom se podívejte na ty demonstrace v té Praze, tam je 500 lidí, 1000, 2000, když se zadaří. Protože proč? V té společnosti lidé mají problém si konceptuálně ukotvit vlastní rodinu. To je ten problém. I v rodině je ten problém toho základního elementárního řízení, protože v té rodině tam je to konceptuální řízení ten základ. To je ten základ té rodiny. Tam to prostě musí fungovat. Pokud to nefunguje ani v té rodině, ten člověk nemůže ovlivňovat nebo nemůže si myslet, že jinde v jiných rodinách, že to je úplně až tak diametrálně odlišné. Že je to jiné. Ne, není. To je pouze ten stav v té společnosti. No, takže, abychom se vrátili. Oni tedy tento výjimečný stav, nebo
stav nebezpečí, případně pomocí toho centrálního úřadu proti hybridním hrozbám, že ne hybridním, ale centrální úřad státní hygienické služby. To znamená, ten bude mít tady tu pravomoc. A ta pravomoc bude takto nastavená. To znamená, že nikoliv už poslanecká sněmovna, žádné schvalování, nic, prostě úředník pod hygienou bude rozhodovat o karanténách, u závěrách, lockdownech, o tom, kdo bude v karanténě, o tom, kdo bude v izolaci a také mimochodem v návrhu toho zákona povinné nařizování podávání léku, testování a očkování. A podívejte se. Ubělo pár dnů, protože to bylo pár dní, a dneska oni hlasovali a paní Maříková chtěla dát ten pozměňovák, aby teda, když se hlasuje kvůli tomu očkování, tak aby ti, kteří se nedají očkovat, tak aby neměli žádné újmy na svých právech občanských a tak dále, aby to bylo přímo v tom zákoně dané. No a podívejte se, a oni to o jeden hlas to neschválili, neprošlo to pozměňovací návrh. Víte, co to znamená? To znamená, že ono to těsně neprojde, ale to nikoho nezajímá. Prostě to neprošlo a Blatný řekl ne, ten dal zamítavý návrh. A co to znamená? No, že ti lidé, kteří se na jaře nedají očkovat, tak to bude něco. To můžeme si tady říct, co bude následovat. Za prvé, neočkovaní lidé nebudou moci chodit do práce, protože to bude vyjednané v dohodě s jednotlivými zaměstnavateli. To znamená, zaměstnavatelé nebudou neočkované lidi pouštět do práce. Budou pouštět nějaký čas, budou tolerovat, že člověk je testovan. Jenže protože ty testy jsou tak nespolehlivé, což není žádné tajemství, tak mnoho z těch zaměstnavatelů řekne, podívejte se, my tady máme dvě možná řešení. Máme očkování, o kterém víme, že je, a teď nějaké to číslo, že jo, Pfizer říká 95% spolehlivosti, že jo, Moderna 94% a tak dále. My tady máme prostě vakcínu, o které víme, že až teda na nějaké strašné výjimky je 100% účinná po nějakou tu dobu. A potom tady máme nějaké testy, které jsou platné jenom v okamžik, kdy ten test je vyhodnocen. Ale o půl hodiny později, když ten člověk jde z toho testu domů, tak se může v tramvaji nakazit od někoho jiného. I když uběhne jenom půl hodiny, ten test už nemusí vůbec nic vypovídat. To je pravda. To je skutečně pravda. Ty testy mají platnost jenom několik vteřin po vyhodnocení toho testu. Protože za 10 minut už ten člověk může být nakažený. Jo, protože potká ve dveří, když půjde z testovací laboratoře, potká někoho, kdo je nakažený, nadechne se něčeho a už to má. Takže zaměstnavatelé budou říkat velmi brzo, řeknou, podívejte se, už ne. Vaše testy už nebudeme akceptovat. Jenom tu vakcínu, dámy a pánové. Jak dlouho ta perioda, mezi perioda bude trvat, 3 měsíce, 4 měsíce, kdy budou ještě jako stačit ty testy, těm zaměstnavatelům na to nespoléhejte. To znamená, oni budou tvrdě tlačit vakcinaci. Už žádné testy, tvrdě vakcinaci. A vždycky se to jako uvidí, nebo vždycky vidíte vlastně tu reakci těch politiků, že oni jako říkají, že kdo se nebude prostě očkovat, nebude moct jezdit přes hranice, nebo bude muset, já nevím, dělat stojky a labutě někde na hranicích, když nebude očkovaný. Jaký to bude mít vliv? No, bude to mít vliv na ty lidi, že se nechají očkovat skoro všichni, kteří to potřebují, a jenom pár procent té populace, kteří nikam nejezdí, kteří nikam nechodí, kteří jsou víceméně samostatní, nepotřebují nic nikde zařizovat, tak ti prostě se nenechají očkovat, ale zbytek té společnosti k tomu bude systémem donucen. Nikoliv mandatorně, že by to zákon nařizoval, ale okolnostmi a okolostojičnostmi. To znamená to, co
bude okolo ve společnosti člověka omezovat, toho bude pořád nutit tu vakcínu si nechat dát. A přitom to bude pořád dobrovolné. Potom, jako to říká ten provozovatel toho dezinformačního webu, že pan Cempr, že jak tam vysvětloval svým čtenářům, že to přece není pravda, že to je povinné, je to dobrovolné. Člověk se může dobrovolně rozhodnout, že nepůjde do zaměstnání, protože zaměstnavatel vyžaduje vakcinaci a testy. Nebo jenom vakcinaci. Myslím, že vakcinaci. Tam vysvětloval v tom jednom článku. Jsem dostal odkaz, já jsem se musel smát. To je něco neuvěřitelného, co někdo dokáže za pitomost vypotit z hlavy. To samozřejmě není dobrovolné, protože jestliže máte dobrovolnost, to znamená něco je dobrovolné, tak to nemůže být sankcionované pro Boha. Mu to někdo vysvětlete na tom jeho webu do diskuze. Nebo on tam vlastně diskuze asi ani nemá. Ale tohleto je prostě přesně ten problém, protože mnoho těchto pohůnků a liberálů bude psát ty svoje litanie o tom, že je to dobrovolné, je to dobrovolné. Vy dobrovolně se můžete rozhodnout, že přijdete o práci, když se nenecháte očkovat. Je to vaše dobrovolné rozhodnutí. To je stejné, jako kdyby za nacistů vám někdo prostě řekl, že vy se můžete dobrovolně rozhodnout, jestli já nevím, se stanete členem NSDAP a když se nestanete, tak prostě skončíte v koncentračním táboře. To je vaše dobrovolné rozhodnutí, že jste tam skončili, protože vy se můžete dobrovolně rozhodnout stát se členem a když se nestanete, skončíte v koncentráku. To znamená, ta argumentace je úplně chorobná, ale jestliže je vypouštěna od lidí, kteří spolupracují s agenturami a s různými organizacemi, které vykládají pravdu na sociálních sítích, takzvaně certifikují pravdu, no tak potom to už mění situaci. Tací lidé, tedy v rámci těchto procesů, potom úplně mění náhled na to, co to je skutečnost. To je třeba si uvědomit. Takže nic není dobrovolné, sankcionované. To je třeba opět znova opakovat a neustále. Kdokoliv tvrdí něco jiného, tak je úplně někde mimo, nebo plní něčí zakázku nebo objednávku, že? Veřejnou objednávku samozřejmě. No, takhle bychom tady to téma asi ukončili, máme 2018, zapustíme se do dalšího tématu, abychom stihli. Já ještě VK se tě zeptám, jenom velmi telegraficky a ve stručnosti. Když ta bezpečnost vakcín má být téměř 100%, tak přece ti lidé, kteří se nechají dobrovolně očkovat, tak přece jsou proti koronaviru imunní. Jsou imunní proti COVID-19. A to znamená, že jim nesmí a neměli by jim vadit ti neočkovaní. Ano. Protože oni by se od nich neměli nakazit. To je přesně postavené na hlavu. Oni by se vlastně neměli od těch neočkovaných nakazit. Takže co jim vadí? Jo. Ano, postavené na hlavu. Mně to taky nedávalo smysl, až jsem si poslechl, co tady říkali vlastně tady na německé televizi. Oni to vysvětlovali. Přesně to vysvětlovali, co je tím myšleno. Je tím myšleno to, že když přijde do prostoru očkovaných lidí někdo, kdo je neočkovaný, tak tam roznáší viry, které se potom přenesou na dalšího neočkovaného člověka, který tam přijde. Takhle to vysvětloval hlavní hygienik tady, německý. To znamená tím se, že jsou všichni očkovaní, sleduje to, aby i ti, kteří očkovaní nejsou, aby se nechali očkovat, aby neohrožovali ty zatím, on řekl, zatím neočkované. Jo, ty, které zbývají, jasně, rozumím. Ti, kteří zbývají. Oni se totiž dívají na neočkované lidi. To jako tady není vůbec legrace tady. A on se na to jako díval tak, že ti, kteří nejsou ještě očkovaní, nejsou neočkovaní kvůli tomu, že by nechtěli. On to vysvětloval. Že to není kvůli tomu, že by nechtěli se očkovat, ale protože těch vakcín je nedostatek. Takhle on to vysvětloval. Já jsem se úplně zhrozil.
To znamená, oni si myslí, že lidé se chtějí nechat očkovat všichni. Samozřejmě, že to je propaganda, to není pravda, ale a proto je třeba izolovat neočkované lidi, protože když oni přijdou do toho kolektivu těch očkovaných lidí, tak tam roznášejí ty viry a po nich přijdou jiní neočkovaní, kteří by se chtěli nechat očkovat, ale ještě se na ně nedostalo. A proto je třeba je chránit tím, že se bude tvrdě bu na všechny neočkované. Jo, v těch prostorách očkovaných. Panečku, to je fašizace. Takhle je to myšleno. No, já jsem to nevěděl, to je i pro mě novinka, ale takhle oni se na to dívají. Globalčeky a epidemiologové. Přesně takhle. Takže nemyslete si, že nějaká svobodná společnost, ne, ne, ne. Oni stojí v těch bílých pláštích s těma jehlama, mají skřivené obličeje, drží ty jehly a čekají, aby mohli do vás píchat. Do vašich dětí, batolátek, děťátek, malých, dlouhý jehly, pořádně píchat do jednotlivých lidí. A kdo se nenechá, nenakoupí, nedostane se do obchodu, nevezmou do MHD, nepustí dítě do školy, nepustí ho na úřad, nepustí ho na poštu vyzvednout si důchod, nepustí ho do banky, nepustí ho do pojišťovny zaplatit pojištění, nepustí ho tam, tamhle ho nepustí, do obchodního centra ho nepustí, nepustí, nepustí. Co má takový člověk dělat? Jo, to je, takhle oni to prostě mají vymyšlený. A že věci, které vlastně potom jsou jakoby napojené na tady ty systémy, které potom jenom představují jakoby tu společnost, která jako se dívá na to, aby všichni jako byli očkovaní, všichni byli zabezpečení, tak to vede prostě k té obrovské fašizaci, kdy najednou vidíte i zastánce odpírání svobody, kdy vidíte člověka, který se živí vyvracením hoaxů, má webovou stránku a lidem tam tvrdí, že člověk, který se dobrovolně odmítne testovat, respektive očkovat, takže dobrovolně se tím vzdává práce, protože dobrovolně se rozhodl, že o tu práci přijde, když zaměstnavatel to očkování nebo testování vyžaduje. To je konec. Chápete? A co potom jako chcete jakoby měnit v té společnosti, když najednou se stávají jakoby tady ty názory nejenom někde na nějakých obskurních různých webech, které něco jako se stavějí do pozice vykládání pravdy, ale i na vlastně na pozicích, jako jsou třeba centrální státní nebo zemští hygienici, kteří potom v televizi říkají, že přece všichni se chtějí nechat očkovat, pouze na některé se ještě nedostalo, protože vakcíny je nedostatek. To je tragédie. Chápete? Oni už ani neuvažují o tom, že by se někdo nechtěl nechat dát očkovat. Až takhle daleko ta fašizace zachází. Některých těch úplně sfanatizovaných hygieniků a přesně do čel těchto hygienických sfašizovaných organizací oni chtějí někoho postavit, aby vedl ten centrální úřad státní hygienické služby, který by potom disponoval tou ozbrojenou mocí a mohl by posílat policisty a vojáky tam a tam. Támhle uzavřete tu vesnici, támhle tu městskou čtvrť, uzavřete to tam, dejte tam zátarasy, tam je karanténa, tam nesmí chodit, tam a tam. Tady ty lidi zavřete do karantén, tohleto, ti se nesmí pohybovat, ti se nesmí stýkat a tam dále, a tak dále, a tak dále. A nikdo nad tím už nebude mít kontrolu. Pokud ten zákon projde, nikdo z poslanecké sněmovny už nebude moci říct ani blé. Vůbec nic. Proto, jak se tady ptal minulý týden pán, jenom velice rychle, ve zkratce, tak nám napsal jeden člověk, který žije v cizině, takže kam se dá ještě jako bez testů jako odletět bez nějakých kontrol, to znamená bez covidových záležitostí, tak on tam vlastně napsal, že ty země jsou Mexiko, Dominikánská republika, Honduras
a Brazílie. Doufám, že jsem na něco nezapomněl, možná ještě na jeden stát jsem asi zapomněl. A prostě tady v těch zemích, že prostě jako se dá prostě žít a fungovat po emigraci z Evropy, kvůli tomu, co vlastně čeká Evropu, poměrně dobře, pokud má někdo nějakou trošku našetřené peníze, tak prostě tady v těch zemích jmenovaných se dá žít velice dobře. Je to zpráva tedy od člověka, který takhle vlastně odešel z České republiky a de facto to tam popisuje v tom e-mailu. Já neznám tady ty exotické krajiny osobně, tak nikdy jsem nebyl v Dominikánské republice, ale určitě to tam jako nebude o nic horší než v českém protektorátu, kde právě poslanci za pomoci, že Obergruppenführera Blatného přijali zákony na očkování a odmítli pozměňováky na to, aby lidé, kteří nebudou mít očkování, aby nebylo na ně pohlíženo, že jsou nějaký méně cení, mají menší práva. Oni to mají připravené. Oni to mají připravené v rámci globalizace i samozřejmě v České kotlině je připraveno. Lidé budou dobrovolně donuceni. Jo, tak to. Dobrovolně donuceni, takzvaně na sílu. Igor Matovič vymyslel ten nový výraz. Dobrovolně na sílu. Jo, to si zapamatujte. To je made in Matelko. Takže to je naprosto geniální. Jo? Ten člověk je v jedné věci úplně jako prostě vymýšlí takovéhle prostě chujoviny způsobem, že oni vlastně vystihují tu skutečnost. Jo? To znamená dobrovolně na sílu. Ty dobrovolně se necháš očkovat a potom, když se nenecháš dobrovolně, se tím vzdáváš svého zaměstnání ve firmě, protože si nesplnil přání zaměstnavatele. To je dobrovolně na sílu. Můžete panu Cemperovi napsat. Dobrovolně na sílu. A my tohleto nebudeme na alternativy akceptovat. Samozřejmě asi nikdo z posluchačů, nikdo ze čtenářů, ale to je prostě jenom konstatování toho, že ta většinová veřejnost, nebo bychom mohli říkat ta liberálně mainstreamová, ta naprosto ani nehýkne. Ta se postaví do té fronty na ty testy, jako se postavili na Slovensku, ta se postaví do té fronty na to očkování, jako se postaví tady Němci a jako se postaví prostě všichni v Evropě a v Severní Americe a jinde. Prostě tak je to prostě udělané, že nikdo vás to nebo nikdo vás nebude nutit nějakým zákonem, i když ani to není vyloučené, pozor, to ani to není vyloučené, ale bude to udělané tak, že to bude dobrovolně na sílu. To znamená, dobře, dobrovolně, budeš mít tady to, v pohodě všechno, nic se ti nezmění. A dobrovolně se nenecháš, tak na sílu přijdeš o práci. Na sílu přijdeš o děti ve škole, protože budou muset být doma. Na sílu, že si nenakoupíš tam a tam v tom obchodě. Na sílu nebudeš moci do kina. Na sílu nebudeš moc nikam, protože jsi se nenechal dobrovolně očkovat. To, takže takhle bychom to uzavřeli a pustíme se hned do dalšího tématu. Určitě VK, abychom stihli ještě tak dvě témata, když máme čtyři, tak aspoň ty tři, aby jsme zvládli, tak zkusme čtvrt hodinky pro následující téma, které se tak trochu, nebo trochu, ono se úplně týká COVID-19, protože americké centrum pro kontrolu nemocí, CDC, poprvé oficiálně přiznalo, že COVID-19, a pozor, se poprvé objevil už v roce 2019 v amerických nemocnicích v krevních konzervách, dávno předtím, než se objevily první případy v čínském Wuhanu. Přitom informace byla k dispozici už v březnu 2020, když při kongresovém slyšení to připustil i šéf CDC. A mluvčí čínského ministerstva zahraničí ukázal na americkou referenční laboratoř Fort Detrick v Marylandu. Španělští
meteorologové navíc objevili stopy koronaviru v odpadních vodách již v březnu 2019. Někdo evidentně rozprašoval, vypouštěl nebo jinak šířil koronavirus již mnoho měsíců předtím, než oficiálně propukla nákaza ve Wuhanu. Tohle je vážně šok a ocitáme se na prahu nějakého obřího odhalení, protože my jsme tady mluvili o světové obchodní bance, že, která si objednávala právě ty kety v roce 2018 a tak dále. A mluvili jsme tady taky o Itálii, kde ten šéf farmakologického centra, nebo jak se to přesně jmenuje, také uvedl tu informaci, že vlastně COVID-19 se vyskytoval v Itálii, záhadná úmrtí, která znovu otevřeli a zjistili, že lidé umírali na COVID-19 také na podzim 2019, teď Španělsko, teď Spojené státy, vedle Spojených států i to Španělsko. Je to opravdu neskutečný zásek do té oficiální legendy. Jak si to máme vysvětlit, taková zjištění, VK? No, vždycky, já už jsem to několikrát vysvětloval, že vždycky, když je někde nějaké spiknutí, nějaká konspirace, to znamená mocní provedou nějaké spiknutí, tak to spočívá v tom, že oni překreslí přirozené informační pole. Normální informační pole má tendenci reflektovat pravdu. Ta pravda je v podstatě jakýmsi nulovým bodem, jakousi hladinou, informační hladinou. Protože ta pravda vždycky plave na povrchu. Možná znáte to přirovnání, že pravda vždycky vyplave na povrch. To je to přirovnání, ale ono to platí ve fyzice a i jako v přeneseném slova smyslu. Ta pravda plave na hladině informačního pole. Teď vy když chcete udělat konspiraci, spiknutí 11. září, původ covidu a tak dále, čas vypuknutí covidu, tak vy to sfalšujete a vy ta fakta o pravdě ponoříte dolů, pod hladinu, aby nebyla vidět. A musíte udržovat systémy řízení tak, aby žádná z těch informací nevyskočila a znovu nevyplavala, nevyskočila nad povrch. Ono to nejde totiž držet nekonečně dlouho. Při dobrých procesech řízení ta pravda se dá udržovat několik let. Velmi dlouho. Pokud je v tom zainteresováno málo lidí. Ale platí tam v podstatě nepřímá úměra. Čím více lidí ve spiknutí je zapojeno, tím kratší doba utajení je ve výsledku. To znamená, tím kratší dobu se daří tu pravdu utajovat. A v covidovém spiknutí, což je jeden z hlavních nástrojů globalistů, jsou zapojeny stovky tisíc lidí po celém světě. Stovky tisíc. A tolik důkazů, že nelze to nekonečně do nekonečna takzvaně supresovat a potlačovat. I když mainstreamová média se o to snažila. Ale zkrátka v nějaké chvíli tady ty informace vyjedou na povrch. No a vidíte, že CDC a Červený kříž, americký US Red Cross, uvedli tady tu informaci a uvedli tady tu studii, že to je naprosto zjevné. Mimochodem šéf americké CDC, to je asi úplně jako to zásadní nebo to klíčové, tak Robert Redfield vlastně už v březnu říkal, že oni teoreticky vědí o některých případech covidu jako ještě z dřívější doby, než bylo ve Wuhanu při kongresovém slyšení. On to uváděl v březnu, měli jsme o tom články a teď to právě bylo vědecky potvrzené, že opravdu v těch vzorcích, těch krevních konzervách těch lidí z poloviny prosince amerických, tedy z amerických nemocnic, tak tam byly nalezeny antigeny po prodělání covidu. A to je právě ten problém. To znamená, ty antigeny se objevují až po. To znamená, že ti dárci, kteří přinesli v polovině prosince tu svoji krev darovat, nebo přinesli v sobě, přinesli a potom jim tu krev vzali, ale tak v té době už byli po prodělání té nemoci. A jelikož ty antigeny podle informací z toho covidu zůstávají v lidském těle 10 až 15 měsíců, což je ta fáze toho cyklického očekávaného každoročního přeočkovávání na covid, jo, protože koronaviry se takhle chovají. Koronaviry se tak chovají, že ty antigeny v těle vydrží zhruba 10 až 15 měsíců, potom jako zmizí, se odbourají a oni teda de facto teď vlastně odhalili, že ti lidé, kteří tam přišli v polovině prosince, tak v minulých měsících prodělali koronavirus. To znamená, museli
v listopadu, možná v říjnu, v září, v srpnu 2019 prodělali koronavirus, aby měli ty antigeny potom v polovině toho prosince. V té krvi, kterou darovali. Chápete? To je odhalení. To je ta bomba neuvěřitelná. No a píše se o tom na mainstreamu, že by to byla hlavní reportáž nějakých těch českých televizí, nebo Babišových iDnes, nebo Lihovky, teda Lidovky, všechny ty noviny od Bakaly a další, že by to měli jako hlavní téma, hlavní objev, skandál neuvěřitelný. Španělští virologové, kteří objevili vlastně v odpadních vodách, ve vzorcích odpadních vod v Barceloně, hlavní čističky centrální, tak v březnu 2019 našli antigeny koronaviru. Něco neuvěřitelného. Chápete? Takže to je úplně jiný narrativ. To znamená, že to nepochází z Číny. To nepochází z Číny. Tam to nevzniklo. A pozor, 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 pozor. To je strašně důležité. To, co bylo v Číně ve Wuhanu, tam došlo k odpálení biologické taktické zbraně. Přímo ve vládní čtvrti ve Wuhanu. My jsme o tom přinášeli v březnu článek, že tam přicházejí z Číny informace z Wuhanu od toho whistleblowera, že celá vládní čtvrť ve Wuhanu je uzavřená, je tam armáda, jsou tam elitní jednotky a okolo těch mrakodrapů tam probíhají, lítají vrtulníky, něco tam zjišťují, prostě celý je to tam uzavřený. Zřejmě tam došlo k odpálení taktické zbraně, biologické. A potom jste viděli, co se dělo ve Wuhanu v ulicích. Lidi padali jako mouchy na hubu. A na ulicích, v metru, na letišti, na hubu stáli a najednou sekli a byli mrtví. To znamená, co to bylo? No, něco neuvěřitelného, zbraň nové generace, úplně něco neuvěřitelného, ale co je důležité? Začala se o to zajímat ruská rozvědka. To máme ty informace. Proč? Určitě jste sledovali jednu zvláštní věc, o té si musíme říct, to je strašně důležité. Víte, že v Rusku nebylo nic. V Rusku nebylo nic, prostě celá Evropa v plamenech, že jo, virus tady, koronavirus tady, tady Babiš chytal honem rychle motýle, aby nedostali koronavirus. To znamená, všichni byli úplně v šoku a v Rusku ne. V Rusku klid. Tam prostě pár případů, nezajímá nás to, nezajímá, všechno v klidu, všechno v klidu. Pak se něco stalo. Co slučilo? Co se stalo v Rusku? Že Rusko začalo hrát hru domu Rothschild. Proč oni začali hrát hru na koronavirus? Najednou obrovská sfalšovaná čísla. Na ruské alternativě se o tom píše, že všechna čísla, která jsou v Rusku, jsou sfalšovaná. Že lidi tam dělají na ministerstvu o ruském zdravotnictví, tam falšují, cinkají čísla, že to je jenom cink, prostě sfalšovaný všechno, že tohle to jako, že co to je, co to má znamenat, proč, z jakého důvodu. Ruská tajná služba se začala zajímat o ten virus, který byl vypuštěný ve Wuhanu. Velmi usilovně a podařilo se jim od Číny dostat vzorek toho prvního patogenu, toho prvního ještě nezmutovaného viru. To, co je dneska, to je asi 22. zmutovaná generace od začátku té události ve Wuhanu. 22. generace. To si vezměte, znamená to, že v průměru dvakrát za měsíc mutuje koronavirus. Dvakrát za měsíc se změní. To je zhruba tak, od těch 10 měsíců, zhruba tak to odpovídá 22 generací. Dneska už se nedá vůbec, to je, má nižší mortalitu než chřipka v dnešní době, ten koronavirus. Ale ta jeho první fáze, ta biologická fáze, která byla odpálená ve Wuhanu, ve vládní čtvrti, tak ta měla takovou mortalitu a
na bázi koronavirového útoku. Víte, že všechny laboratoře i v dobách Sovětského svazu se snažili vyrobit zbraň, biologickou zbraň, která by byla na bázi nejnakažlivějšího viru, který je na světě přítomný. A to je, jak jistě víte, nejnakažlivější virus na světě je chřipka. Problém s chřipkou je, že to není virus, který by zabíjel. A všechny biologické laboratoře se snažili dlouhé desítky let modifikovat virus chřipky, který patří do rodiny koronavirů, na bojovou taktickou biologickou zbraň, která by dokázala pozabíjet lidi bez jakékoliv stopy. Protože když uděláte potom patologický průzkum toho mrtvého těla, tak najdete v podstatě jenom jednu jedinou reakci, to znamená zápal plic, akutní zápal plic, selhání plic, a ty lidi, kteří tam padali na té ulici, v tom Wuhanu a v těch obchodech, tak ti lidé vůbec neměli zničené plíce, vůbec nic. Měli pouze srdeční zástavu a uvnitř byly nalezeny látky chřipky, nebo odpovídající něčemu, co vypadá jako vysoké koncentraci chřipky nebo chřipkových genů v jejich srdečních svalech. Proč se o to začala zajímat ruská rozvědka v dubnu? A co slučilo poté? Najednou, když Rusové dostali vzorek, co začalo? Vypukla v Rusku obrovská epidemie, v uvozovkách mediální epidemie, stejně jako ve všech ostatních zemích světa. Proč? Z jakého důvodu? No, dámy a pánové, ze stejného důvodu, jako stejná v uvozovkách epidemie koronaviru vypukla v Izraeli. To je další šok, který moc lidem jako nešel do hlavy. Že što slučilo? Co se tam stalo? No, jednoduše. Protože Rusko, stejně jako Izrael, stejně jako Spojené státy, kde řádí v současné době koronavirus, potřebovali restartovat a zahájit nové kolo výzkumu a zbrojení na bázi vývoje biologických a chemických zbraní. Především biozbraní. To je ten důvod. Za normálního mírového stavu by aktivace všech výzkumných laboratoří byla okamžitě nahlášena jako podezřelá činnost centrále organizace na kontrolu chemických a biologických zbraní. To je ta mezinárodní organizace, která vlastně sleduje, jestli někdo někde nevyvíjí biologické a chemické zbraně. Organizace pro zákaz chemických zbraní a také biologického výzkumu biologických zbraní pro určení pro biologické nasazení, takzvané biologické taktické zbraně. Takže okamžitě mi přišlo hlášení, ale jestliže epidemie údajně mediálně vykreslovaného viru, tak aktivace výzkumných laboratoří není podezřelá. Protože co udělala americká armáda? Aktivovala v Los Alamos, víte, že v Los Alamos byla výzkumná základna, kde se vlastně připravovala první jaderná bomba, ale dneska jsou tam chemicko-biologické laboratoře americké armády a byly aktivovány na jaře, v březnu tohoto roku. Například Donalda Trumpa, který nařídil okamžité vyvinutí nové, v extrémně krátkém čase nové vakcíny. Takže americké biologické vojenské laboratoře byly reaktivovány. To samé se stalo v Rusku. A na zamaskování znovu byly použity velká cinknutá čísla ruských údajně onemocněných lidí. A to samé v Izraeli. Na zamaskování spuštění a otevření vojenských biologických výzkumných laboratoří opět velká epidemie
koronaviru v Izraeli, maskovaná obrovskými lockdowny. V takové chvíli nemůže OPCV jako organizace prostě někoho nic něčeho podezírat, že všechny laboratoře vojenského výzkumu, laboratorního biologického jedou na plný výkon. Chápete to? To je nejgeniálnější zamaskování vojenského biologického výzkumu. To je naprosto geniální. A z tohoto důvodu Rusové začali hrát tuhle hru. Rusko nemůže zůstat pozadu. Proto i Izrael zahrál habaďuru, zavřel své občany do karantény, do lockdownu, aby mohli být oni tam mají ty laboratoře, no, mají v Haifě samozřejmě, mají laboratoře a mají ještě, se nemůžu teď vzpomenout na jméno té instalace jejich. Tak je to tam reaktivovaný. To znamená vývoj, biologický vývoj zbraní. Takže ano, tohleto je přesně ono, k čemu došlo ve Wuhanu. Znamená, ve Wuhanu oni to vyzkoušeli. Tam to vyzkoušeli. A všechno to, co se odvíjí potom od toho koronaviru, tak ano, globalčiky toho využili velice schopně, bylo to součástí samozřejmě plánu, ale podívejte se, všichni tu hru hrajou jako velcí kámoši. Všichni tu hru na nebezpečný virus hrajou. Putin, Trump, Evropská unie, všechny vlády, no s výjimkou, co bychom mohli říct, s výjimkou Běloruska, s výjimkou Kuby a s výjimkou KLDR. A to je všechno. Tyhle ty tři země tu hru nehrajou. V Bělorusku nejsou žádní nemocní, tam to neřeší, tam není důvod něco fejkovat, na Kubě nic neřeší, v KLDR nic neřeší. Chápete? Jinak všechny ostatní země tu hru na koronavirus hrajou. Takže všem to vyhovuje. Jenže problém je v tom, že každé z těch zemí to vyhovuje z úplně jiného důvodu. A to je ten problém, který je potom tak těžko identifikovatelný, protože každá ta země z toho čerpá, z té situace, z té hrozivě vykreslené situace pro sebe něco úplně jiného. Něco jiného z toho čerpá Deep State ve Spojených státech, který situaci využil ke zfalšování voleb a k vynucení poštovního hlasování. Něco jiného z toho čerpají Rusové, ruská armáda a Izrael. Něco jiného z toho čerpá Brusel a Evropská unie, který tím zase maskuje nutnost nasypat do kulhající a churavé evropské ekonomiky obrovské peníze, obrovské deficitní rozpočty. To znamená, vidíte, každá ta země z té krize čerpá pro sebe něco jiného, ale všem to vyhovuje. No takže takhle bych to jenom uzavřel. No, máme 2048, tak ještě jedno téma, určitě stihneme, Vítku, takže bychom se pustili ještě jedno. Jenom pár hodin po Trumpově projevu v Bílém domě vyšel ve Washington Times celostránkový inzerát hnutí We the People, které zastupuje Sidney Powellová, aby prezident Trump vyhlásil na území Spojených států amerických rámcově omezené stané právo a zajistil opakování voleb pod dozorem americké armády. K tomu by mělo dojít v případě, když nejvyšší soud Spojených států podlehne nátlaku Deep Stateu a neudělá nic se sfalšovanými volbami. V minulosti k podobnému opatření již došlo ze strany Abrahama Lincolna. Výzvu na Twitteru už dokonce podpořil i generál Michael Flynn, takže ve Spojených státech se schyluje možná k dalšímu velkolepému dějství v rámci amerických voleb, a ačkoliv se to může zdát z mainstreamu, tak vůbec ještě není všechno zdaleka prohrané, že? Tak ve Spojených státech situace spěje de facto velkému zlomu, k velkému předělu, který jednoznačně jakoby změní běh dějin, a nejenom dějin Spojených států, ale vůbec jako celosvětově. To, co se vlastně odehrává ve Spojených státech, tak je situace, která je na pokraji občanské války. Jakkoliv se na to můžeme dívat z různých úhlů pohledu, tak to prohlášení hnutí We the People je
de facto jenom tím stavem a řekněme o ním vyjádřením, že tam už není vůbec žádné cesty zpět. Ta americká společnost je rozdělená na dvě přesně ostře vyčleněné skupiny. Jedna skupina nenávidí a nesnáší tu druhou. Způsobem, kterým ani nelze definovat. Je to stav, který nedokáže vyřešit žádný z těch dvou prezidentů. Ani jeden. To znamená, když bude zvolený Biden, tak jak je uvedeno tedy v tom papíru, tedy v té reklamě, tak republikáni pozvednou zbraně. To je naprosto jasné. A když vyhraje Trump, tak pro změnu vyrazí do ulic Antifa, BLM a začnou zapalovat americké ulice a znovu vypukne občanská válka, protože republikáni se budou bránit. Ani jedno řešení, ani druhé nepřivede stabilitu Spojeným státům. Oni tam navrhujou, we the people, to je hnutí Linwood jako advokát, Sidney Powell jako advokátka a ještě generál Michael Flynn jsou hlavními třemi postavami hnutí We the People. A oni v podstatě se na to dívají z toho pohledu, že tu hrozbu občanské války by mohly zajistit opakované volby, ke kterým oni vlastně vyzývají v tom dokumentu publikovaném ve Washington Times. Já si tohle to nemyslím. Já si nemyslím, že opakování voleb by změnilo něco, nebo vůbec něco, že by změnilo, protože pokud by tam proběhly nové volby, tak je jasné, že vyhraje Donald Trump, protože on je populistický, lidově oblíbený prostě prezident a vyhrál by s obrovským náskokem, ale to by neměnilo nic na tom faktickém současném stavu, že polovina, zhruba polovina, teď je jedno, jestli je to menší polovina nebo větší polovina v absolutních číslech, polovina té populace bude nenávidět nejenom Trumpa nebo toho druhého, toho Bidena, ale především všechno, co ti kandidáti stělesňují a co představují. Biden reprezentuje, i když sám není a nikdy nebyl, ale on reprezentuje levicovou, progresivistickou, liberální agendu, která má hodně blízko k neomarxismu, nebo přímo je definovaná neomarxismem. A naproti tomu typická, řekněme, taková ta konzervativní kapitalistická Amerika Reaganovského střihu, definovaná Trumpem. To jsou dva modely, které jsou natolik antagonistické, které se vůbec nedají nějak sloučit. A co je zásadní, že v téhle chvíli Amerika se nemůže vyhnout občanské válce. Nemůže se vyhnout. Protože není cesty nikudy, nikudy jinudy není cesty. Každá ta skupina, která tam je, bude prosazovat reset a formát, reformát Spojených států do toho svého idealizovaného stavu. To znamená Biden a jeho Antifa, LBM a všichni ti progresivisté se budou snažit transformovat Spojené státy do sociálně až socialisticky, až dokonce marxisticky definovanému komunistickému státu, zatímco ta druhá strana bude chtít definovat Spojené státy jako naprosto otevřenou, kapitalistickou, nikým neřízenou, nezregulovanou republikou, kde v podstatě z toho sociálního systému bude naprosté minimum. Jestli vůbec něco se sociálním statusem v takové zemi zůstane, tak to bude zázrak. Protože to je přesně ten opak toho, co vlastně prosazují oni liberálové okolo Bidena. V téhleté situaci, v téhleté chvíli je potom velice realistické, že Trump, všichni vlastně, kteří ho zastupují,
všichni ostatní, vlastně, kteří vysílají tady ty všechny signály, se tam usmívá Mike Pompeo jako měsíček na hnoji, zkrátka už všem je to prostě Biden radši už vůbec ani nevychází. Situace taková, že 4 roky s Donaldem Trumpem de facto budou o tom, jak hasit požáry ve Spojených státech. Jakým způsobem on bude jako velitel schopný zabránit vypuknutí občanské války v amerických státech, jak zabránit odtrhnutí a odtržení několika amerických států, které bude okamžitě na parapetě, to bude na parapetě, na tapetě, to bude okamžitě přítomné, jakmile Trump bude zvolen potom 20. ledna. V tom okamžiku začnou ty procesy odtržení některých států od Spojených států. Trump to nebude, to nepřipustí, nedovolí, aktivuje armádu. To znamená, globalčeky si můžou jenom mnout ruce, protože jsou Spojené státy přesně tam, kde mají být. Jsou ve stavu vnitřního rozbroje, vnitřního chaosu, vnitřního rozpadu. A změna, která stabilizace té země, bude to znít strašně, ale ta přijde jenom v tehdy, když jedna z těch stran tu druhou úplně anihiluje. Skoro v rámci genocidy. Jedině tehdy ve Spojených státech se uklidní procesy řízení. A dovedete si představit, jaký stav občanské války by to byl, jak by asi vypadal, co by to znamenalo, protože do té doby nikdo by nebyl s ničím spokojený. Taková ta představa, že Spojené státy jakoby se rozpadly na ty státy, které budou teda jako liberální a budou samostatně liberální a zbytek jako bude republikánský, a to nebude fungovat. To nebude fungovat z toho důvodu, že v těch Spojených státech tam není silná podpora pro takzvanou secesi nebo secession, kdy jako oni by chtěli jako osamostatnit a zakládat vlastní samostatné státy a republiky a tak dále, nezávisle na USA. Proto tam není velké fanouškovství, ale je tam velké fanouškovství pro vytváření jiných Spojených států. A víte, že v americké historii už máme precedens. Válka severu proti jihu. Tehdy vlastně ženské státy taky mohly říct, my nesouhlasíme s vládou ve Washingtonu, vyhlásíme samostatnost tady jednotlivých států a Alabama, že jo, a tady Virginie a tohleto, my jako budeme samostatní, ale ne, oni se odstrhli od Unie a vytvořili konfederaci. Úplně novou Unii, dali se znovu dohromady. Tohleto se dá očekávat právě u tady těch států, to znamená, že zná se osednout, ale hned vytvořit nový statutární svazek, to znamená několika států znovu. A to jako sice ano, někomu by to jako třeba vyhovovalo z globalčiku, ale oni mají obavy za prvý, kolik by těch států bylo, jak by to vlastně vypadalo, a oni by měli strach, že to, co zbyde z těch států, které jsou pod Trumpem, tak bude mít tak velkou podporu, že těch států může být tolik, že vlastně ten rozpad těch Spojených států bude tak malý, že nebude mít vliv na globální proces. I kdyby k tomu rozpadu došlo, nebude to mít vliv, protože kolik těch, jenom pro vaši informaci, ale jako to je samozřejmě informace, která je zajímavá, ale 31 amerických států, v nich vládnou republikáni. Jenom v 19 státech vládnou demokrati. Sice v těch velkých státech, to je pravda, Kalifornie, New York a tak dále, ale jinak početně 39 států, teda 31 států mají republikáni, demokraté jenom 19. To znamená, že ono by to tak nějak jako vypadalo, že by to bylo úplně jako ne tak zase až tak jako přesvědčivé. Tam si musíme opravdu počkat na to, jak to v podstatě Trump zvládne
jak to tam bude nastavené. Každopádně ten inzerát Hnutí We The People je opravdu děsivý, protože to, co je tam na konci, tak jenom označuje, že to je výhrůžka. To znamená, je to i varování Trumpovi, že pokud nebude jednat, tak už to bude potom úplně i bez něho. To znamená, že Trump má teď opravdu velkou zodpovědnost. To je opravdu jako zásadní. Takže já bych tady to asi ukončil. Máme 21 hodin přesně, tak si dáme přestávku, Vítku, nějakých 6, 7, 8 minut, tak jak vám to vyjde, a potom bychom se pustili do telefonických dotazů. Jasně, určitě, protože není čas. Já tady mám sice jeden písemný dotaz, ale zřejmě nebude čas, takže pustíme se rovnou, Halenko, potom do telefonických dotazů. Dáme si dvě písničky, máš tam něco připraveného, hezkého určitě. Tak hlavně k tématu. Dejme si písničku Jsem pozitivní. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Písnička dozněla a je tu čas, který je vyměřený vám, posluchačům Svobodného vysílače CS a vašim otázkám na pana VK. My už máme prvního volajícího a já se teď jen ptám, jestli jste oba připraveni. Jak ty, Vítku, tak pan VK. Ta planeta opět tam dělala docela takový zajímavý podkres, to bylo tady celou hodinu. Já jsem tady, Halenko. No, posloucháme, určitě čekáme prvního. Ano. Bych chtěl jenom zdůraznit na začátku, že tady máme takové pravidlo, které je ohleduplné vůči ostatním, aby se dovolalo co nejvíce lidí, tak prosíme, buďte ohleduplní i vy a zkusme dodržovat to pravidlo, že se dovoláme pouze jednou a nikdo nebude volat dvakrát anebo vícekrát. Potom nám lidé píší, že se nemohli dovolat, že tu bereme některé posluchače přednostně vícekrát, takže zkusme volat pouze jednou a být ohleduplní a ohleduplní i k ostatním. Takže to je jenom takové, řekněme, připomenutí na začátek a už dáme ho v místo prvnímu posluchači, Helenko. Ano, dobrý večer, můžete se ptát, jste ve vysílání. Dobrý večer, posluchač z Prahy. Já jsem se chtěl zeptat, zaprvé jsem chtěl poděkovat za práci Vítkovi a VK, že znám spoustu lidí, kteří na ty pátky čekají a že jsou to pro ně opravdu velice jako vlastně takové jako spásné informace, že jsou to vůbec informace, které my se tady nedovíme, takže poděkování za prvé. Za druhé potom jsem chtěl říct, že Ilona Čáková, Roman Holý a Kamelot nahráli výbornou písničku V dlouhém zatmění, o tom času zatmění a vlastně těch řetězech, ve kterých se teďka my jako národ ocitáme. A potom jsem se chtěl zeptat, ta Maříková SPD ve sněmovně se ptala Babiše, jestli se nechá očkovat, a on řekl, že neví, že se musí poradit s doktorem, protože nějak nemá slezinu nebo něco. Takže když mu ten doktor to očkování nedoporučí a on se očkovat jako nedá, tak jak bude potom třeba moci cestovat, jo? To je taková trošinku hypotetická otázka a je zajímavý, že jí položila poslankyně za stranu SPD, kteří jinak někteří členové její tvrdí, že VK je agentem BIS a tak dále. To už je jenom taková jako perlička nakonec. Děkuji a budu poslouchat. Také děkujeme. Děkujeme. Já jenom doložím, že možná to bude jaksi precedens pro zaměstnance Agrofertu, kteří se třeba taky nebudou muset nechat podle svého šéfa očkovat. Ale VK, co bys k tomu měl? Já jsem to četl tu reakci, že měl v dětství nějak operaci sleziny, měl tam nějaký problémy a když byl očkovaný na tetanus, tak ne na tetanus, nebo a myslím, že to bylo na tetanus, tam byl článek, ale že po očkování, že prostě omdlel, že ztratil vědomí.
A z toho důvodu, jakože prostě se musí poradit jako s lékařem. Myslím, že to bylo jako kvůli té slezině, ale teď mě neberte za slovo, prosím vás. No jistě, samozřejmě, ale ano, tak to je prostě. Někteří lidé se opravdu nemohou anebo nechtějí nechat očkovat a někteří to mají skutečně třeba z objektivních důvodů, protože z minulosti třeba se ukazuje, že mají třeba prostě nějaké problémy při očkování. Konec konců vždycky máte určitou skupinu vlastně lidí, kteří třeba se i chtějí nechat očkovat a najednou vlastně oni vezmou vakcínu a jim špatně zvrací, protože u nich je vyvolaná naprosto jasně, logicky takzvaná autoimunitní reakce na některou z těch látek, která se nachází v tom roztoku té vakcíny. Takže on to udělal takhle, no a když nebude očkovaný, no jemu to vadit nebude, protože to je něco jiného. Pro každého platí jako jiná pravidla, jiné metry, jo? Jiné metry pro každého platí, to znamená, tenhle ten je bez vakcíny a politici budou bez vakcín, že jo, ty budou bez vakcín, ale obyčejní občané, ty budou prostě se potom dobývat na zamčené dveře, protože ten čip je tam nepustí, protože budou mít třeba propadlou vakcínu, nebo propadlej prostě záznam o tom, že se zrovna včera jim vypršel záznam prostě na jejich covidovém pasu. Mě to jako nepřekvapuje a to přece nemůže překvapit jako někoho, že politici jsou jiná sorta lidí. Na ty neplatí běžná pravidla. Však se podívejte na pana Primulu. Podívejte se na to, jak to bylo. Kolik je to? 4 týdny zpátky, Vítku? Nikdo nesmí po kolikáté hodině? 22. Nikdo nesmí do hospod, všechno musí být zavřený, budeme to kontrolovat. No a oni ho potom nachytali, ne? V restauraci o půlnoci. Velký skandál. Musel odstoupit. No, takže pro ně to, chápete, ministr nařídí opatření a sám je nedodržuje a myslíte si, že pro jiné, jako jsou premiéři, ministři, že to bude platit jinak s vakcínama? Ne, vůbec ne. Podívejte se, i premiér na Slovensku Igor Matovič řekl jasně, že se nechá testovat až jako poslední, že jako kapitán lodě, že opouští loď jako poslední. To byl znova tak tupej příměr. Víte, víte, proč kapitán opouští loď jako poslední? No, aby šel ke dnu s tou děravou lodí, která tam zůstane. To znamená, on když řekl, že se nechá očkovat jako poslední, tak znamená, že celá ta akce s očkováním bude takovej průser, že s ní bude muset jít prostě dolů. Se potopí celý. Takže jasný, že nepůjde jako příkladem, že by se prostě nechal očkovat jako první, to by musel být prostě blázen. Já nevím to. Chápete? To jsou neotestované vakcíny, které prošly testováním v počítačích. To jistě víte, že probíhalo počítačové extenzivní testování. Oni tomu říkají takzvané modulo simulace. Proto mohly být ty vakcíny vypuštěny. Já nevím, jestli o tom víte nebo nevíte, jak se testují ty vakcíny, proč to šlo tak rychle. No, byly testovány pomocí velkých vlastně sálových počítačů. To znamená ne na pacientech, ale na počítači, takzvané modulo testování. To jsou stroje, které v podstatě počítají vzorce reakcí, chemických reakcí na proteiny. Jestli dojde k vyvolání autoimunitní reakce nebo nedojde, musí se to spočítat. A nebo se to musí otestovat na dostatečně velkém počtu lidí. Pokud se to testuje na lidech, tak to trvá, to testování vakcíny, až 10 let. Až 10 let. Pokud se to hodí do strojů, trvá to několik měsíců, zhruba půl roku. To znamená, testovali to na strojích, výpočetně. Ale kolik jednotlivých vzorců nebo kolik kombinací vyzkoušeli, není jasné. Chápete? Takže jinak, co se týče společnosti AstraZeneca, tak oni měli živé subjekty, na kterých to testovali, měli jich 1026,
1026 živých subjektů, na kterých testovali 3,5 měsíc. Jo, ale to jsou pouze ty finální takzvané kandidátní vakcíny, na kterých se to potom zkouší už jako na živých lidech. Ale to testování, to takzvané to intenzivní, tak to je prováděné v počítačích, které simulují vlastně chemické reakce. Jo? Takže jenom na vysvětlení, proč to šlo tak rychle v uvozovkách ty vakcíny. No. A to znamená, že to je jako v počítačích ano, v počítačích to je potvrzené, že to teda nebude mít ty reakce, které by to mělo mít, ty negativní, ale v praxi může nastat lecos, chápete? Takže takhle třeba se na to dívat, no a dáme prostor dalším volajícím, pokud máme teda. Ano, máme. Hezký večer. Ptejte se. Ano, dobrý večer, Eva. Já vás zdravím, pane VK. Děkujeme pěkně za to vaše vysílání. Chtěla jsem se zeptat dvě otázky. Očkování souvisí teda se s tou zlatou miliardou. Ta situace, aspoň jak to většina z nás vidí, asi nemá řešení. Jak dlouho předpokládáte, otázka číslo jedna, jak dlouho předpokládáte dobu přežití vlastně toho potom po té vakcinaci? A potom otázka číslo dvě, jestli existuje ještě nějaký aspekt, který by mohl změnit tu prognózu, ten vývoj, jakým to jde, ten směr, buď to zevnitř, co se nepředpokládá, to už se říkal posledně, že teda by musela nastat revoluce už nesametová zevnitř, anebo potom, jestli možná zvenčí spíš, jestli třeba s tím souvisí Trumpovo znovu zvolení nebo něco, co by to mohlo ještě zvrátit ten vývoj nebo tu prognozu, která už teda tady vypadá, že bude v té Evropě. Děkujeme pěkně. Děkujem. No, já děkuji za dotaz. Dlouhodobé procesy nejdou zvracet nebo zvrátit krátkodobými opatřeními a krátkodobými procesy řízení. Nelze, to je vyloučené, to zkrátka nefunguje. A globalčeky se rozhodli rezetovat globální společnost. K tomu se rozhodli před 30 lety, když přijali Kyoto, Kyotský protokol. Tam se rozhodli. Pusťte si projev George Herberta Bushe, otce George Walkera Bushe v roce 90, když mluvil o novém světovém řádu. Tehdy byl prezident, tedy Bush starší, a měl ten projev v kongresu, myslím, že to bylo v kongresu, kde mluvil o takzvaném novém světovém řádu ve světle pádu Sovětského svazu. Mluvil tam ale o novém světovém řádu. Nemluvil o nové budoucnosti a o nových Spojených státech a o tom, jak už všechno bude sluníčkově zalité láskou a přátelstvím, ale mluvil o novém světovém řádu tehdy, v roce 90. A on de facto tehdy jako se na to díval jako z pohledu toho, že Američané budou ti, kteří budou z toho nového světového řádu profitovat. On se na to díval z pohledu Pax Americana. On nepochopil, že se Spojenými státy se nepočítá. V 90. roce si to nikdo nemohl ani představovat a myslet, ale on to nevěděl. Ale ten plán je dlouhodobý. Ten už jede přes 30 let. Je mimochodem mnohem starší. A ten plán v podstatě toho resetu nebo restartu té společnosti je samozřejmě vytvoření jednotné světové vlády. A ta vláda bude, jakou bude mít fyzickou podobu ta vláda, se mnoho lidí ptá. No, budou to bankovní rodiny, které dneska kontrolují už de facto v této chvíli svět, bankovní rodiny, které stojí za největšími korporacemi světa. Když se podíváte na žebříček nejbohatších společností světa, Forbes 500, všechny jsou vlastněny domem Rothschild a skupinou Rothschildovi podřízených, říkají sesterských bank, v rámci B'nai B'rith, to znamená v rámci nejvyššího židozednářského řádu světového. Všichni jsou členové. To znamená jakoby zastřešení, ale pro ně je B'nai jenom je klubem, kam chodí pokecat, popovídat, dohodnout některé věci, notičky, jako když chodí dámy do čajového klubu. Jo, tak je třeba se na to jako dívat. Protože jinak všechno se řeší v Londýně. Světová globalizace, všechno, co je s globalizací spojeného, se řeší v Londýně. Neřeší se to v New Yorku, neřeší se to v Paříži, neřeší se to v Pekingu, v Číně, ne. Řeší se to v Londýně. V londýnském city
je centrum světové globalizace. Oni mají pobočky v New Yorku, Rockefellery, kteří slouží Rothschildovi. Oni mají Goldman Sachs, mají že Credit Suisse ve Švýcarsku. Ti slouží samozřejmě Rothschildovi velmi věrně, velmi už dlouhá staletí. Takže to oni jako mají pořešené, ale to konceptuální uchopení té vlády těchto rodin má jeden velký problém. A to jsou vzpůrní a vzpupní gojové. Reprezentovaní především skupinkou z jejich pohledu řekněme revolucionářů nebo rebelů a z jejich pohledu samozřejmě to jsou ilumináti. Ti, kteří zakládali Spojené státy, jsou jejich největší nepřátelé. A ilumináti mají velmi úzké napojení na v podstatě něco, čemu bychom mohli dneska jako říkat osvícené technicko liturgicky orientované náboženství ve smyslu vedení a výkonu světové moci. A pokud se podíváte na všechny takzvané zástupce, to znamená ti, kteří zastupovali Spojené státy a americká revoluce a občanská válka a tak dále, tak tam zkrátka vidíte všude symboly ilumináty, vidíte tam takzvané symboly zednářů a ve Washingtonu a na americké dolarové bankovce, že vidoucí oko, pyramida a tak dále, to všechno mají. Prostě zkrátka Spojené státy vznikly jako velký projekt ilumináty. A to, co v podstatě je třeba zajistit k tomu, aby byla uchopena světová moc a aby Jeruzalém byl vládnoucím městem světa, tak je třeba si podmanit právě tuhle bílou gojskou elitu, ilumináty. Pokud byste se ptali, kdo to je ilumináty, tak je to bílá gojská do značné míry křesťanská elita. Problém je v tom, že tahle organizace je v podstatě tím hlavním de facto jakoby ukazatelem nebo jakýmsi směrovníkem, který si můžete představit ve směru americké hospodářské revoluce, to znamená onoho amerického růstu, který byl založený na vykořisťování všech zdrojů celého světa. To znamená, to je něco, co je přesně v tom hlavním principu nepřijatelné a proto musí být Spojené státy z pohledu globalčiků zničeny destrukcí nejlépe. Ne zvenčí to nejde, protože nejsilnější vojenská velmoc, ale zevnitř to jde a půjde rozbít Spojené státy na menší útvary, na menší svazky, které budou rozhádané mezi sebou, aby neměly tuhletu moc, aby už Spojené státy nemohly řídit světové procesy a hledá a sleduje se tím, aby ta republika založená ilumináty, to znamená někdo by řekl jako vysokostupňovými zednáři, ovšem zase to je něco úplně jiného. Pokud hledáte vysokostupňové zednáře, tak musíte jít směrem k B'nai B'rit, to znamená nejvyšší židozednářská lože, ale ilumináty vycházejí úplně z jiného směru, to je důležité. Ilumináty vycházejí ze směru Opus Dei a to je Vatikán. Původní katolický Vatikán. No to by bylo na dlouhé diskuze. Opus Dei je rameno, které je náboženské, to znamená odpor proti judaizaci křesťanství. Proto Opus Dei je na černé listině v Vatikánu pod Františkem, což tedy je antikrist v dnešní době. A jejich technické křídlo ilumináty. Proto oni měli de facto vždycky to napojení přes Opus Dei na ilumináty do Spojených států, protože byli odpadlíky de facto od Vatikánu. Proto ty vztahy s papežem tam nikdy nebyly ideální směrem do Spojených států, to si každý toho všiml, ale
právě tohleto oni potřebují, tedy globalčiky, tedy světoví sionisté, potřebují zničit, to znamená zlikvidovat. Aby tento projekt byl udupán, aby byl reformátován, protože Spojené státy mají některé nebezpečné prvky, které se nesmí kopírovat. Co se nesmí kopírovat z pohledu globalčiků, je americká ústava. První dodatek. Absolutní svoboda slova. Druhý dodatek. Právo na nošení zbraně a právo na obrácení zbraně proti vládě, pokud zradí nebo se vzepře lidu. Třetí dodatky, čtvrtý dodatek, dvanáctý dodatek, právo prezidenta rozpustit kongres a pozatýkat soudce, pozatýkat senátory, pokud zradí a tak dále. To znamená silné bezpečnostní mechanismy pro zachování Národní republiky. To je to největší ohrožení, které stělesňuje americká ústava pro globalčiky. I tedy pro jejich hlavní ukotvení, a to je Doom Rothschild. Proto se útočí, to, co teď vidíte ve Spojených státech, vy jste řekli, je to útok proti Trumpovi. Ne. To je útok proti zakladatelům americké republiky, proti americké ústavě. Protože ta ústava je to, co je pálí jako cejch v boku. Jako satana, který mu vrazíte do boku posvěcený kříž, tak to je přesně ono. Americká ústava, to je to, co jim nejvíc vadí. Proto Biden, že jo, Harrisová liberálka říkala, že budou přepisovat ústavu, že omezí svobodu slova, aby se nemohli kritizovat gejové, lesbičky a non-binární entity a tak dále a tak dále. A aby prostě se nesmělo kritizovat prostě omezení svobody slova. Tady to všechno, to znamená, to je útok proti lidu. Proto We the People tam mají ten inzerát z těch Washington Times. To je přesně ono. Oni si nechtějí nechat tyhle ty věci vzít a sebrat. Ale pro globalčiky neexistuje cesta k realizaci uchopení světovlády bez likvidace a rozbití Spojených států, které stělesňuje právě americká ústava. To je právě ten přesah, ten systémový přesah, který jako třeba jako hodně uniká teda na alternativě, ale proto alternativa by si musela uvědomit, že tím jakoby rozpadem Spojených států nebo procesem rozpadem Spojených států nezíská západní civilizace nejenom vůbec nic, ale dojde ke zhroucení svobod, těch málo svobod, které v západní civilizaci zůstaly, jakmile padne americká republika. Ten proces se totiž okopíruje do zbývajících zemí západního světa. Proto je tak třeba teď podporovat Donalda Trumpa. A nemusíte ho mít rádi, nemusíte ho milovat, ale ten útok globalčíků není proti Trumpovi, ten je proti... Tak je to hrozně dlouhý, jo. Já vím, je to strašně dlouhý a je to nejdůležitější vlastně téma dnešního večera. Jako to byla otázka velmi důležitá a jenom vysvětlení vlastně tohoto je velmi zásadní. Já si myslím, že je někdy lepší jako jedno téma komplexněji než mnoho témat bez vysvětlení a bez rozšíření. No, to je ale ne posluchačských dotazů, že jo? To je no já vím, no, samozřejmě, ale tak uvidíme, no. Jestli budou nějaké kratší. Tak můžeme dalšího volajícího? Určitě. Příjemný večer, máte slovo. Výborně, děkuju. No, jsem ráda, že takhle pan VK to odpověděl. Sice teda nedopověděl úplně, ona se ta posluchačka ptala, jestli můžeme čekat ze strany Trumpa nějakou aktivitu, která by nás zachránila před tím procesem, který jste tu tak strašně nastiňoval. Takže to bych přimlouvala, jestli byste ještě ne, měl... Já jsem se snažil jako to říct komplexně, že nikdo nikoho nezachrání, ale to, co lze zajistit, je, že když Trump tedy ustojí tady tu pozici, tak další 4 roky bude klid. Minimálně v západním světě. Ne ve Spojených státech, ale v západním světě 4 roky budou ty procesy ještě blokované. V roce 2024 teď se jako rýsuje se nový kandidát na prezidenta. Advokátka si, advo,
Advokátka Sydney Powell. Jestli teda, se dovolal někdo další, tak paní posluchačka, máte ještě dotaz? Takže je možný teda další 4 roky, že teda by to nějakým způsobem se tady zastavilo, ta vakcinace a tyhle ty debility. Dobře, děkujeme za dotaz, mějte se hezky. Děkujeme. Já na to ještě potřebuji jenom dodat, že těch lidí na těch demonstracích se schází daleko víc a teď je v neděli 6. dalšího. Pojďte, přijďte v 1 hodinu na demonstraci, přijďte z celých Čech. A kam? Fajn. Do Prahy. Do Prahy, do Václavský náměstí. Bude to veliký. Děkujem. Dobře, díky, mějte se hezky. Tak moc děkuji a ještě jsem měla dotaz, jestli co bude dělat pan VK. V takovém případě, že tady bude vakcinace a podobně. Děkuju vám moc krát. Také děkujeme. Já jenom velice rychle. Ovlivnění vakcinace, když ve Spojených státech bude u moci Joe Biden, který nařídí celoplošné vakcinování, tak v Evropě spadnou hodiny ve všech domácnostech za zdě. Vznikne vakcinační koncentrák. Pokud bude ve Spojených státech Donald Trump, Evropa bude mít strach z Trumpa. To znamená, nebude tlačit na pilu. Ne, že by se neočkovalo, ale bude to dobrovolné a bude maximálně se jako hledět na to, jak se to dělá ve Spojených státech pod Trumpem. To znamená, nikdo si nedovolí jít proti americké moci nebo proti symbolu, který vysílá Donald Trump, to znamená dobrovolně jenom ten, kdo chce a tak dále a tak dále. Oni by si nedovolili. Ale po 4 letech po skončení Trumpova mandátu rýsuje se nová kandidátka Sydney Powell, advokátka tedy hnutí We the People, mohla by mít podporu, má velkou podporu, takže by byla možná první ženská prezidentka jako Sydney Powell. A je to možné, ale co bude za 4 roky, to tam to spíš půjde hodně dolů. To znamená, po skončení Trumpa, jak se říká, děj se vůle Boží. Můžeme dalšího volajícího? No. Dobrý den, Věka, já vás zdravím. Můžete mluvit. Dobrý den, pane Věka, tady Gruber Boumír z Brna. Prosím vás, pěkně, mám na vás otázku. Existuje židovský strom života, který má 10 sefirot a 11. pseudo sefirotu dát a tomu má být obrácený strom entropické energie, který má místo sefirot klifoty, ale ten běžný strom života se dá vyzdrojovat, ale ten strom obrácené, jak jsem to formuloval, entropické energie, ten se z materiálech nedá nějak najít. Mohl byste mě o něm něco popovídat? Děkuju pěkně. Pěkný den. Děkujeme. Nasledanou. Vám také. No, já děkuju za dotaz, ale to, co, na co se ptáte, tak to je kabala. Strom kabaly. Strom života, strom podzemí. Tohle to je ten strašně dlouhé téma. To by tady prostě Vítek vyrostl prostě ze země, nakvetly by mu prostě květy, větve by obrostl. Možná podlář. Nad zemí, ale nad zemí. nad zemí by si... to by bylo na strašně dlouhé povídání. Studium kabaly, prosím vás, to bychom tady strávili strašně dlouhé téma. Jo, právě tady ty dotazy, které se týkají vlastně tady těch věcí, tak já říkám tlustá literatura. To, že se nedají některé věci najít, to je logické, protože mnoho věcí o kabale je pouze v hebrejštině. Jo, jenom výhradně v hebrejštině. Něco se dá najít v antikvariátech v Praze, jako dá se, jako jo, ještě třeba i psaný třeba v původně v jidiš, jako dá se, ale pokud nevládnete hebrejštinou nebo jidiš, tak se nemáte šanci tady těm dokumentům dostat. To samé se týká například původních výtisků, ještě třeba z první republiky, když se tiskly v Praze, tak byly výtisky hebrejské Bible, další věci, které vlastně mají souvislost, kterým se nedokážete dostat, pokud nemáte, já nevím, nějaké dobré vztahy třeba s některými, řekněme, nějakými zdroji některých rabínů, nějaké kontakty v Izraeli a tak podobně. K tomu se nedostanete.
Jo, takhle asi. Studium kabaly, samozřejmě kabala se oficiálně učí, tedy ta minimálně ta veřejná kabala na izraelských vysokých školách. Je to oficiálně tedy filozofický směr, to je ten strom, který je nahoru. Jo? Ten, který je nahoru. Ten, někdo tomu říká prostě ten strom života, Indové tomu říkají mandala a různé takhle tady ta označení. Ale to, co je směrem dolů, to znamená nahoře je teze, dole je antiteze. A to, co je směrem dolů, to je v podstatě to, čím se zabývá ta kabala, o které hovoříme v souvislosti se zednářskými a okultními rity. To je studium okultismu. Okultní rovina Hereshavu. To znamená obrácená rovina našeho světa. Brána Klamath a tak dále, tak dále. Všechno, co je za ní. To je ta obrácená strana. Tohle to není na vůbec na náš pořad. To není vůbec na ně. To bychom tady museli být 4,5 roku, aby jsme pojali nějaký začátek, jenom tak jako úvod. Tak 4,5 roku bychom tady museli sedět nepřetržitě, aby jsme jenom tak jako do úvodu jenom jako nabrousili. Opravdu se omlouvám, ale tomhle tom asi nemůžeme jako nějak jako pomoct tady v našem pořadu. A také máme říkám, na telefonní lince cestou, dalšího volajícího. Cestou pro to, abyste se dostali k těm materiálům, je minimálně znalost hebrejštiny. Protože v hebrejských, pokud tedy hebrejština jsou nějaké základy, tak se dokážete potom dostat materiálům, které kabalu konec konců stačilo by jenom některá skripta. Skripta, která se používají na izraelských vysokých školách ke studiu kabaly, minimálně té kabaly, takzvaného, to té oficiální toho stromu života. Pozor, na izraelských školách to spodní antiteze, okultní rovina kabaly, ta obrácená, se vůbec nevyučuje. Mimochodem, ta se učí pouze v zednářských ložích, učí se, řekněme, v některých klubech, takhle bych to asi řekl, v klubech, a to není veřejná rovina. K tomu se, to je i z pohledu jejich, zakázaná literatura. I minimálně tedy pro Izraelce to je jakoby něco, co jenom někdo k tomu prostě má prostě přístup. Jsou tam moc jako věci, které se kterým se nesmí experimentovat, nesmí být do toho zasvěcovan někdo, kdo by neměl. Tak asi. Jo, tak je to myšleno. Takže takhle bych na to odpověděl, no a dáme prostor dalšímu volajícímu, pokud máme teda někdo. Máme. Hezký večer, můžete se ptát. Hezký večer, zdraví vás Lenka. Já jsem se chtěla zeptat pana VK, co se mu podařilo zjistit o COVID-21. Něco málo je na alternativě a jsou to takové nepěkné věci. Tak co ví pan VK? Děkuju. Děkujeme také. No. Já jsem zaregistroval tady tu informaci, že CDC vlastně zachytila úplně nový kmen, který se nepodobá ničemu předtím, co bylo předtím. A je velmi pravděpodobné, že to bude označené jako COVID-21. Zatím tedy žádné bližší informace já k tomu nemám, ale úplně nový kmen, něco, co je úplně jako jiné a má to nějakou strukturu podobnou k původnímu covidu, je velice vzácné, pokud by to bylo přírodním produktem, asi tady si nikdo nemůže jako myslet, že by to bylo něco úplně přírodního. To znamená zřejmě nějaká nová substance, někde to vyrobili, někdo to vypustili, teď to budou asi testovat, co by to mohlo dělat, co by to nemuselo dělat. A to nemusí být jenom COVID-21, to můžou být další a další, protože, jak říkám, Rusové otevřeli své vojenské biologické laboratoře, Izraelci otevřeli své laboratoře. Teď, já říkám, děj se vůle boží, co se teď bude dít, protože oni to budou chtít otestovat. Otestovali to ve Wuhanu, vzkaz Čína, jako samozřejmě tam ví moc dobře, k čemu došlo, takže ta teď bude zbrojit úplně jak utržená ze řetězu. Proto došlo i ke obrovskému vlastně zhroucení všech vztahů
Čína to považuje samozřejmě za útok proti svojí suverenitě, za vyzkoušení. Tohle to oni dělají velmi brutálním způsobem. To znamená, oni něco přivezou, oni to tam odpálí, teď jako sledují reakci a ještě mají tu drzost obvinit potom jako třeba Čínu a říct, je to od vás. Chápete? Proto Čína, pozor, ano, všichni by mohli věřit, je to Čína, pochází to z Číny, v případě, pokud všechno to, co by se začalo dít od ledna, by dávalo smysl. Potom ano, potom by to dávalo smysl. Ale to, že v Číně teď už žádný koronavirus není tam vůbec nic, za to ve všech ostatních zemích světa řádí koronavirus, jako kdyby všude byly epicentra, to nedává smysl. Proto je třeba se na to dívat vždycky z toho politického hlediska. Jestliže na tuhletu hru přistupují ohledně tady té hysterie covidové, pokud na to přistupují i země, jako je Izrael a jako je Rusko, tak je vymalováno. Tak je vymalováno. Konec. Můžete si vzít dovolenou, můžete se na všechno vykašlat úplně, protože znamená to, že v tom jedou všichni, protože všem to vyhovuje. Všem ty lockdowny vyhovují, omezování občanských svobod, omezování pohybu a hlavně přikrytí toho, že se znovu otevírají vojenské laby. Vojenské laboratoře jsou znovu otevřeny. Byly 30 let, byly zavřeny. OPCW to sledovala, aby se nic nevyrábělo, nic nevyhotovovalo, aby se nic netestovalo, neskoušelo, ale pod rouškou hledání zázračných vakcín proti covidu jsou najednou všechny vojenské laboratoře nejenom otevřeny, ale jsou dokonce zaúkolovány svými nejvyššími představiteli, prezidenty, aby rychle zkoumali ten virus a všechno prozkoumali a aby pracovali co nejvíce a dostávají peníze oficiálně a nemusí to tajit, protože mají nádherné krytí hledání zázračného léku nebo vakcíny proti covidu. Chápete? Jedou v tom úplně všichni, až na ty tři zmíněné výjimky. Takže takhle bych na to odpověděl a dáme prostor dalším volajci. Ano, hezký večer. Můžete se ptát, máte slovo. Dobrý večer, zdravím všechny ve studiu a všechny posluchače. Jenom takovej krátkej dotaz. Všeobecně je známo, že ta covidmánie tady se šíří napříč celým světem. Mě by zajímalo, z čeho lidé jako třeba Babiš nebo naši poslanci mají ještě větší strach než z nás, z lidí, kteří můžeme sundat. Čeho se bojí? Proč to dělají? To, co dělají. Díky. Také děkujeme. No, já děkuju, ale teda za dotaz. Ale tohle to nemá jako s obyvatelstvem vůbec nic jako společného. To není kvůli obyvatelstvu, to je kvůli plánu. Však všude vidíte, co se děje. Plán na sunutí nového světového řádu. Všechny země se toho musí účastnit. Všechny ty, které jsou pod čepci a pod zástěrami, se toho účastní. Mluvíme tady o tom neustále. To znamená, ten úkol je, aby byly nasunuty ty procesy řízení, které mají v tom novém světovém řádu fungovat. To znamená občané bez svobod, bez aut na benzín, sledování 24 hodin denně, podkožní čipy, implantáty, neschopnost v podstatě rozhodovat si o vlastním životě, nasunování různých feminizačních a genderových a jiných prostě procesů a reprogramování myšlení dětí. No tohle to všechno je prostě součástí oné agendy a proto oni vlastně se snaží lidi spoutat pomocí vlastně covidových strašáků a přijmout jednotlivé zákony, aby lidi byli pod kontrolou, aby byli kontrolováni. To znamená, lidi budou očkovaní, někteří nebudou očkovaní. Co to bude znamenat, že někteří nebudou očkovaní? No to bude znamenat obrovskou kontrolu. Na všech dveřích, ve všech pracovištích, bude to obrovský biznis se čtečkami různých covidových plastových kartiček, covidových pasů, mobilních telefonů, NFC čipů. Znamená, když nebudou mít všichni vakcíny, tak to bude znamenat kontrolu lidí, aby se vědělo, kdo má vakcínu, kdo nemá vakcínu. Kontrola lidí.
budou kamery, senzory, skenery v autobusech, ve vlacích, v metru, v letadlech, ve školách, na ulicích, na lampách, všude propojené 5G sítěmi. Všude vás budou sledovat. A proč? No přece, jak to řekl pan Blatný, ministr. My potřebujeme vědět, s kým se ti očkovaní stýkají a jestli náhodou nedochází ke stýkání neočkovaní. Tak vysvětlil e-roušku ten šmírovací program do telefonu. Takže tohle to je zajímá. Takže kvůli tomu oni potřebují nasunovat tyhle ty procesy, aby mohli sledovat lidi. Samozřejmě, že zajímá, kdo kde chodí, co dělá, co nakupuje, co říká do toho telefonu, nebo co píše na tom internetu, nebo jakou SMS-ku posílá tam, nebo jaký e-mail píše, všechno oni čtou. Chápete? Jenom jak oni blokovali a útočili proti ProtonMailu, když vzniknul minulý rok, jak byl ten velký útok proti ProtonMailu, blokovali tohleto, protože šifrovaný e-maily, že jo, nemůžou je číst, globalčiky, šifrovaný e-maily. To je tragédie úplně. Takže ano, proto oni se snaží za každou cenu prostě tyhle ty systémy prosadit a vidíte, že oni už se s tím ani jako netají, že je hlasování potom v poslanecké sněmovně a oni neschválí ani ochranu lidí, kteří se nenechají dobrovolně očkovat, aby nebyli umenšováni na svých právech. To znamená, je to kopírování procesu z jiných zemí, kde už tady to probíhá, jako je třeba Slovensko. Takže takhle bych na to odpověděl a dáme prostor dalšímu volající. Ano, připravena je další volající. Hezký večer. Haló, jste ve vysílání. Dobrý večer, tady je Vlasta. Já jsem se chtěla zeptat pana Véka, jaký má názor na Alatru pana Dalnilova, tvořivá společnost, do jaký kategorie by ho zařadil. Děkuju. Také děkujeme. No, já děkuju za dotaz, ale firma, jak se to jmenovalo, prosím vás? Jenom Vítku, zaregistroval se to jméno? Nevím, nějaká Alatra, tuším, nevím. No, ne, nic mi to neříká, bohužel, nic, vůbec nic, takže na to neodpovím, protože nevím, co to je, no, neznám. Takže. Zkusíme dalšího posluchače, máme, Lenko? Zatím ne. Řekněme tu otázku, která nám přišla e-mailem. Která to byla, jsem ji tady někde měla. Tady se ptá Ladislav, jestli víme, kdo je nebo byl agent s krycím jménem Paralelní vesmír. Děkuji za odpověď. No, ještě jedno. Já jsem měl tady zase výpadek, to je zase někdo nás zase ruší, přerušuje a slyším plechový zvuky. Ale během té doby máme další volající, nebo dalšího volajícího. Můžete mluvit? No, slyšíme se. Tak ještě chviličku, paní posluchačko nebo pane posluchače, chviličku, VK, slyšíme se? Tak VK to zřejmě vypadlo, takže nevím, jestli máte... Jo, VK, seš tu, slyšíme se. No, slyšíme tak se, jako teď zase měl výpadek, zase jsem slyšel nějaký plechový zvuky, jako tu modulaci. Pohodě, ale teď už se slyšíme, VK. A máme i volajícího. Můžete mluvit. Fajn, dobrý večer. Zdá se, že se slyšíme. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem, to je Janka. Já vám chcem predovšetkým poďakovať, že v tej vašej relácii sa venujete vždy aj Slovensku. Veľmi veľa ľudí viem, že vás počúva, sledujeme vás vždy s napätím. Takže ďakujem, že sa vždy Slovensku venujete. A potom sa chcem spýtať v podstate len nadviazať to, čo sa pani predo mňa o chvíľu pýtala, že ste hovorili, že tá vláda to má tie noty a ide podľa tých hnôt, ale raz ich to musí dostihnúť, nie? Tak keď sa teraz Babiš alebo Matovič tomu vyhnú, lebo majú niečo so Slezinou, tak majú deti, možno teraz ich ochránia, ale potom sú vnúci a neviem čo ďalej a vedia, aké to celé je škodlivé, že prečo sa nenájde tam nikto, alebo nenájde veľa ľudí, by som povedala, veľa poslancov, ktorí sa postavia za tých ľudí, že prečo to je, ako je to možné, že sú oni všetci podplatení, alebo ako to je? Ďakujeme. Ďakujeme, Janka, zdravíme na Slovensku, hezký večer. Ďakujem pekne, aj jo. No, ďakujeme za dotaz.
Tohle to, na tady to odpovědět je komplikovanější, protože znovu těch motivací i v té Národní radě na Slovensku je mnohem více, jsou v tom různé politické kalkuly, různé politické prebendy, samozřejmě, že i platy poslanecké, to znamená, než položit vládu, tak 4 roky nebo vlastně, no, skoro 3, ještě to takzvaně vydržet a mít ten příjem, vyhovuje jim mít ten poslanecký plat, i když musí mít tu roušku, tak hlavně, že mají ten poslanecký plat, to znamená, je to taková ta zištná rovina motivace. Někteří jsou tam politicky přesvědčení, že to je správná věc, to znamená, to jsou ti, kteří jsou takzvaně hotoví, to je úplně, no, úplně takzvaně vymydleno, ale obecně ti politici znovu nezastupují zájmy lidu jako takového. Ti politici zastupují zájmy svých politických stran. A to je zásadní rozdíl. Co potřebuje ta politická strana? Politická strana potřebuje peníze na své budoucí nejbližší volby. Že? Na tom se shodneme. Kde ty peníze získá? No tak něco ze státního rozpočtu, že? Něco málo. No a ten obrovský zbytek? Od sponzorů, donátorů, malá, velká, mamutí, obrovská, všimná. To znamená, tady posuneme, tamhle posuneme, mimo cesty. No a kdo je těmi dárci? To nejsou nějací drobní lidé, kteří tady dají straně 20 eur a tady pošlou 50 eur. Ne. Mluvíme o nadnárodních korporacích, které si kupují politické strany, jednotlivé politické strany v parlamentech jednotlivých zemích, aby hlasovali ve prospěch těch a těch a těch a těch zákonů, globalistických zákonů. Proto nikdo neudělal nic s vyváděním majetku, zisku zahraničních společností z evropských zemí, z bývalého východního bloku. Proto všechny supermarkety bez uzardění vyvádějí své zisky v miliardách eur z Česka, ze Slovenska, z Polska, každý rok ven a ven. To samé banky nadnárodní vyvádějí ven a ven a ven a ven. A proč ti politici proti tomu nejdou? No, protože dostávají zaplaceno v té dané zemi. Chápete? To je pravda o politických stranách. Politické strany, ten politik, který tam je, nezastupuje lid, ale svoji politickou stranu. Tomu se říká zastupitelská demokracie. To je ten důsledek. Proto kdykoliv, když se nějaká strana dostane do procesu řízení, dostane se třeba poprvé se dostane do parlamentu. Během několika měsíců změní svoje priority. Změní k nepoznání. Úplně k nepoznání. Paní Volo ze Slovenska možná nezná české reálie, ale my máme tuhletu zkušenost s českou SPD. Tahle strana se za 3 dny, za 3 roky přeměnila ze strany progresivně, národovecky, vlastenecky ukotvené ke straně, která v červnu tohoto roku, doufám, že říkám správně měsíc, hlasovala pro vznik parlamentní komise proti hybridním hrozbám, proti alternativě, proti vlasteneckým projektům. Stačily 3 roky k tomu, aby tady ta strana zvedla ruku pro návrhy pana Jandy z Evropských hodnot. Pouhé 3 roky k tomu stačily, aby udělali tenhle ten podraz na alternativu. 3 roky, nic víc. A můžeme úplně přejít všechny ostatní věci, které tam proběhly, různé schvalování zákonů a podpory Izraela a tak dále. To všichni to vědí, nebudeme se k tomu vracet. Ale stačily 3 roky ke změně, aby tu stranu jste vůbec už nebyli schopni ani poznat. A to je nám ukázka toho, že v politice, když se ti politici dostanou do těch struktur,
a reprezentují politickou stranu, tak přestávají reprezentovat lid. Protože v těch funkcích, v těch národních radách, v těch poslaneckých sněmovnách a v dalších parlamentech nezastupují lid, ale pouze a jenom své politické strany a jejich sekretariáty a jejich stranické výbory. Nikoho jiného. Tohle je definice ještě bývalého vlastně v podstatě UVKSSS. Tehdy se ptali Eduarda Ševarnadzeho, když končil Sovětský svaz, tak se ho ptali, co tomu říkáte, že skončil Sovětský svaz. To byl bývalý minister zahraničí Sovětského svazu za Gorbačova. A ptali se ho, když teda končíte, tak co to vlastně jako znamená pro sovětský lid, který vlastně jako v podstatě měl tady to vaše zastoupení a došlo taky do rozpadu Sovětského svazu. Co na to jako říkáte? A on na to právě odpověděl, že to je omyl. My jako zvolení poslanci, my členové nejvyššího prezidia, my zastupujeme stranu, ne lid. Nikdy jsme nezastupovali. A to byl šok samozřejmě tehdy, ale to v podstatě jenom on jenom potvrdil vlastně tu situaci. Tohle to se nezměnilo od dob Sovětského svazu, vůbec ne, naopak to bylo prohloubeno. Politici v politickém systému zastupitelské demokracii, které jsou tvořeny politickými stranami a hnutími, nezastupují lid, ale pouze své strany. A ty strany, lid, co nemůžete lid? Lid nemůžete zkorumpovat. Nemůžete. Ale politickou stranu si můžete koupit. Proto všechny ty procesy nosatých řízení po roce 89 tak protlačovaly zastupitelskou demokracii. Protože voliče, těch 10 milionů voličů, vlastně 15 tehdy, nemůžete uplatit, ale tu politickou stranu můžete vždycky si koupit. Takže takhle bych na to odpověděl, dáme prostě ještě jednomu, máme 21.58 nebo 9, nebo už nikomu nedáme prostor, jak to máme ještě volajícího, tak můžeme zkusit já poslední otázku. Prostor, já potom ještě něco doplním k tomu, co si VK mluvil ohledně těch 3 let, mnohdy stačí jenom 3 měsíce u jiných lidí, a to ještě dopovím po posluchači, abychom ho nezdržovali, takže dejme mu slovo. Dobrý večer, můžete se ptát. Dobrý večer Helenko, dobrý večer Vítku, dobrý večer VK, tady je VM. Já mám pro vás takovou informaci. Po novém roce parlamentní opozice vyvolá hlasování o důvěře vlády a Babiš tomu půjde naproti, takže se bude hlasovat teda, vláda padne. Dostane šanci Fiala, aby sestavoval vládu, přičemž neuspěje. A teď to přijde a bude sestavena úřednická vláda. To už je v plánu. A ta úřednická vláda bude vládnout až do podzimu a bude dělat některé úřednické činnosti, přičemž někteří úředníci dostanou nadstandardní práva, některé úřady. Babiš se bude připravovat na nové volby. A v nových volbách, do nových voleb se zapomene na věci, které dneska voliči vědí, takže bude mít lepší preference v nových volbách a tam bude vybírat, jestli půjde do vlády s ODS, která samozřejmě teďka ho chtěla zhodit, tak potom najednou se s ním bude spát do vlády, bude mít šanci se zkompromitovat, nebo s Piráty, anebo s SPD. Takže to nebyla otázka, nebo otázka možná je na VK, co na to říká. A děkuji za slovo. Také děkujeme. A přeji vám dobrou noc. Děkujeme. Taky děkujeme. Já jenom doplním, že úřednické vlády, to jsou ty vlády, které dělají největší prasárny, protože nemají mandát od lidí, jako by ty strany měly, ale v podstatě nikdy nebyly zvolené. VK. No, ono to je logické, protože teď přišel znova z Bruselu ten papír o tom, že Andrej Babiš je ve střetu zájmu, to jistě jste zaregistrovali v polovině týdne,
že i po přehodnocení je pořád Andrej Babiš ve střetu zájmu a právě z tohoto titulu oni chtějí vyvolat hlasování o důvěře a nedůvěře, tedy opozice. A máme v redakci informaci, já nebudu říkat od koho a nebudu určitě říkat ani z jakých okruhů, protože vlastně to bylo posunuté jako interní nebo důvěrná informace, ale ano, ta možnost po nových volbách, že by Andrej Babiš vytvořil koalici s ODS, už se o tom mluví v poslanecké sněmovně. Podle našich informací v kuloárech. Nebo v kuloárech. To by bylo tedy velké. To by bylo velké, ale co by to bylo velké? Co by to znamenalo? Jenom kontrolní otázka. Nedovedu si představit, že by někdo šel z ODS do koalice s Babišem, ale vím si představit a umím si představit, že by šli do koalice ODSK s hnutím ANO, kdyby v čele hnutí ANO byl někdo, než je Babiš. To si dovedu velice dobře představit. A teď. Znovu. To je prostě jenom určitá myšlenka. My máme informace o prezidentu republiky, že jeho zdravotní stav je opravdu, jak to říct, nepříliš optimistický. Jistě jste si všimli, že se mu nehojí ruka a aniž bychom něco předjímali, tak abdikace prezidenta republiky by mohla nějakým způsobem následovat poté, co jmenuje úřednickou vládu. Na základě dohody, že po odstoupení prezidenta by byly na podzim jak volby, tedy předčasné, nebo řádné volby, tak by byly i předčasné volby prezidentské, ve kterých by překvapivě, aha, jako prezidentský kandidát kandidoval Andrej Babiš, stal by se prezidentem a odblokoval by vlastnímu hnutí ANO možnost otevření a sjednání koalice s ODS po volbách. Je to přitažené za vlasy? Nebo to zní reálně? No to já nechám samozřejmě na vás. Máme 22.03. Takže já se s vámi rozloučím, s tebou Vítku i s tebou Helenko. Omlouváme se za to, že jsme začali pozdě. Některé věci zkrátka nejdou ovlivnit. Budeme se snažit, aby jsme příště začali pokud možno přesně nebo jenom s malým zpožděním. Takže já se s vámi všemi loučím. Uvidíme se, nebo neuvidíme se, ale uslyšíme se opět za týden v pátek po 19. hodině a opět probereme aktuální témata z domova i ze světa, takže do té doby se budu těšit a pro tuto chvíli přeji krásnou dobrou noc. Já tě, VK, ještě poprosím, aby si chviličku zůstal. Já jenom chci ve stručnosti říct, že v rámci změny těch politických postojů, to neplatí pouze pro politické strany, ale i pro osobnosti. Pamatujeme si na volbu členů Rady České televize. To proběhlo někdy v dubnu nebo v květnu. A jeden z lidí, který proklouzl do Rady pro Českou televizi, tak byl Luboš Ksaver Veselý. A k němu dvě věci, jenom trvalo 3 měsíce, tři měsíce na to, než uvedl v souvislosti s Luckou Gréne, to byla ta aféra a tak dále, že považuje Marka Wollnera z Reportéru České televize za vrchol profesionality novinářů a žurnalistiky. To je poprvé neskutečný šok. Cože? To tady mám tady přímo i výňatek z toho, že to můžu poslat. Jo, to on to přímo tak to nazval. Za prvé a za druhé, on dělá pořady s Radkem Holcem. A Radek Holec je člen dozorčí rady evropských hodnot Jakuba Jandy, prosím pěkně. A s tím on dělá pořady. Takže stačí třeba 3 měsíce jenom proto, aby člověk, který se v rámci takzvané alternativy, že můžeme pochybovat, jestli Radek, pardon, jestli Luboš Ksaver Veselý vůbec byl alternativa, potom je nebyl, to by v podstatě mainstream frekvence párkrát o alternativu a někteří ho vzývají. Ale stačily 3 měsíce proto, aby takto radikálně drsně změnil
své, řekněme, hodnotové postoje. Pokud je vůbec změnil, pokud je pouze neskrýval předtím, tak VK jenom stručně... To je něco, co... To je tečka. To zaregistroval, to je novinka, to je něco neuvěřitelného. No ale jako je pravda teda, jako, že asi zřejmě alternativa se někdy pro někoho stane dobrým výtahem do dobré funkce a jakmile se dostane do funkce, tak najednou začne třeba takzvaně se odkopávat, jo, jak se říká. Takže to jsou pěkné teda v uvozovkách, teda opravdu pěkné v uvozovkách zprávy, jako hrom. No ale jak říkám, už se musíme loučit, aby jsme nezdržovali další vysílání. Jasně. Přeji krásnou dobrou noc. Taky se připojuji a jenom podotknu, že budeme vysílat pouze dvakrát už do konce roku, a to 11. prosince, 18. prosince, to nás uslyšíte naposledy, a potom 25. prosince a 1. ledna nebudeme vysílat dva týdny, to znamená mezi svátky a 1. ledna na nový rok, takže to nás neuslyšíte, že ještě dvakrát budeme vysílat tento rok. A opravdu končíme, mějte se krásně. Helenko, děkuji za vysílání, milí posluchači, za vaše dotazy a sdílení našich pořadů, komentáře na YouTube a mějte se všichni hezky. Já samozřejmě se také loučím jak s VK, tak s tebou Vítku. Tolik opravdu dnešní hovory u Klávesnice a Neb, co týden vzal. Pokud se chcete k některým informacím a argumentům vrátit, použijte archiv Svobodného vysílače CS a vy ostatní nezapomeňte, že tedy příští pátek přinese hovory u Klávesnice a tím další příležitost pro vás položit panu VK otázky. Třeba i ty, na které se dnes nedostalo. Já se s vámi loučím ze studia Helen a přeji vám za všechny hezký zbytek večera. Naslyšenou. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad nasdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.